Takže dobrý den ještě jednou. Teď jsem tedy s dovolením zapla už i nahrávání, takže vám děkuji za účast na školení fundraising pořádané Asociací veřejně prospěšných organizací ve spolupráci s Martinem z Pikniku a panem školníkem, a já už bych asi předala kolegům slovo, případně pokud tady ještě někdo čeká, tak potvrzuji jejich účast. Možná, Martine, už můžeme na vás? Super, moc děkuju za přivítání, Lucko. Já se ještě zeptám, jestli tady mám pana školníka. Tady jsem. Čau, Martine. A máme tady už pana školníka, tak můžeme začít výborně. Tak moc děkuju, já jsem nadšený, kolik tady máme lidí. Vidím, že se pořád hlásí další a další. Takže první věc, o kterou bych vás poprosil, protože posloucháme všichni pohádku nějakou, tak jestli si můžete povypínat mikrofony a my se do toho pomalinku postupně pustíme. Tak, a tam jestli můžu jednu připomínku, že jedna kolegyně paní nás neslyší, možná zkusíme s těmi mikrofony teda, že by to mohlo být řešení. A my můžeme ten mikrofon vypnout na dálku, že jo, Lucko? Ano. Tak já teda teď už to neslyším, tak během toho, co jsem mluvil, tak mi přišlo, že ten, kdo to měl slyšet, tak to slyšel a už to napravil, takže si myslím, že je to v pohodě. A už zase slyšíme. Lucko, máme nějaký způsob, jak u všech ten mikrofon vypnout. Není to o tom, že byste potom nemohli jako nikdo mluvit. Ty, když budete chtít se zeptat na něco, tak ten mikrofon si můžete zapnout. Je to teda kruté, ale je zde tlačítko mute all, takže to zkusíme. Výborně, jdem do toho. Jdeme do toho. Tak, já už jsem si to jako hodil zpátky, takže můžu mluvit. Perfektní, tak ještě jednou všichni vítám a dneska nás čekají 2 hodinky na téma fundraising a určitě jako první věc, kterou musím osvětlit, je, proč pro vás máme školení fundraisingu od markeťáků a proč tady nesedí fundraiser. V podstatě ta logika je taková, že školení fundraisingu od fundraisera si určitě sehnat můžete, určitě takový školení jsou. A to naše školení je trošičku jiný v tom, že z pozice markeťáků s neziskovkama spolupracujeme a setkáváme se čím dál tím víc s pojmem fundraising plán, s pozicí fundraisera a v podstatě se velmi často setkáváme s tím, že především ze strany, řekněme, vedení neziskovek, vedení veřejně prospěšných organizací, tu pozici máme velmi často popisovanou až jako trošičku takový sci-fi a velmi často tam je představa, že ten člověk jako v sobě pojme agendu v podstatě 3 lidí, 3 full-timeů a vlastně my, tak jak vnímáme tu pozici, tak je velmi, velmi zatížená na marketing, ať už přímý marketing nebo nepřímý marketing. A věříme, že je spousta věcí a že je velká část našeho know-how, která vám může v pozici fundraisingu pomoct. Takže dneska to bude trošičku netradiční, protože uvidíte náš pohled na věc a uvidíte, jak my věříme, že si můžete ve své práci velmi výrazně ulehčit život a pomoct. A dneska nás teda čeká, já tady mám připravenou prezentaci, kterou nazdílím a začneme se postupně a se nejdřív asi představíme s panem školníkem a potom rovnou zaplujeme do toho školení. Tak já si tady vyzkouším sdílení, jak dobře mi funguje. Tak, věřím, že už vidíte a vidíte moji prezentaci. Lucko, můžeme si potvrdit, že vidíte prezentaci? Perfektní. Já tady vidím totiž hlavně vás, takže dneska budeme si to takhle ověřovat. Ještě možná na začátek řeknu tady to školení. A proč jsme ho zvolili online? My jsme prostě chtěli hlavně, aby to školení mohlo být zdarma. A určitě fundraising jako velký téma, jako v podstatě není možný obsáhnout ve 2 hodinách tak, aby někdo, kdo přijde z ulice a to téma nezná,
odcházela, mohl říct, můžu začít dělat fundraising, to určitě jako není cílem. Jak říkám, tím cílem je ukázat náš pohled na věc, předat trošičku naše know-how a ukázat věci, které třeba pro nás jsou nějakým způsobem jasný, protože s nima pracujeme každý den, ale vlastně narážíme na to, že někomu, kdo s marketingem každý den nepracuje, tak zas tak jasný nejsou. A to bude dneska hlavně moje role a role Františka. Bude podívat se na to, jak se pracuje v B2B marketingu moderním, s moderníma B2B datama. Ty data už k dispozici jsou, pracovat se s nima dá. Takže já bych teď udělal jenom rychlé představení moje a Františka. Moje jméno je Martin Přinosil, jsem majitel marketingového studia Picnic a v Picniku se specializujeme hlavně na vytváření značek, vytváření marketingových strategií a vytváření vizuálních identit. Představení asociace už se postarala Lucka, ale možná bylo by hloupý, kdyby začal Picnikem. Asociace pro ty z vás, kteří ještě úplně neznají, tak jednak se můžete stát členem asociace veřejně prospěšných organizací. Tam ta hlavní přidaná hodnota za mě je, že budete tak nějak jako na místě, kde můžete věci ovlivnit. Můžete například skrze asociaci připomínkovat zákony jako členové, což je určitě skvělý a určitě spousta z vás, když se nějaký nový zákon objeví, tak si říká, kež bych měl možnost k tomu něco říct. A zároveň asociace poskytuje značku Prověřená. A už těch o prověřených veřejně prospěšných organizací je tuším 42. A perfektní. A v čem pomáhá tahle značka? Pomáhá především soukromým a firemním dárcům identifikovat to místo, kde ten jejich dar je v bezpečí a bude dobře použitý, což je samozřejmě věc, kterou dárci řeší. A značka Prověřená jim v tomhle tom slouží jako takový maják v podstatě na tom, řekněme, naší hantýrkou trhu, na kterým je hromada neziskovek a všichni máte spoustu neziskovek, se kterýma děláte, spolupracujete, ale i ty, který byste mohli označit za svoji konkurenci. Tak, Picnic. Picnic, jak už jsem řekl, je marketingový studio. Já rovnou jenom tady takhle prolítnu, protože už máme klienty v nezisku, máme třeba tenhle rok, už jsme už z seznamu dodavatelů Zentivy, postupně si hledáme cestičku a projekt, ze kterého jsme zatím nejvíc nadšený pro neziskovky, je projekt pro Focus Vysočina. Nevím, jestli tady dneska máme někoho z Focusu, nebo nemáme. Každopádně s Focusem už spolupracujeme delší dobu a vznikla z toho za mě krásná identita, kterou začínají implementovat napříč svýma komunikačníma kanálama. A když jsme v podstatě hodně zmodernizovali ten design a ten vizuální jazyk, kterým ta značka mluví. A to hlavně na sociálních sítích, kde samozřejmě ta komunikace je v dnešní době už naprosto klíčová. Neděláme jenom neziskovky, děláme i branding hotelů, tady to je třeba hotel Prokop Square na Žižkově, nebo třeba startupů, tady to je startup ve, teď mi držte palce, ve Farmakovigilanci, dal jsem to, perfektní. Ta společnost se jmenuje IVG a v podstatě bezpečnost léčiv pojímá ze, řekněme tak jistý, v tom standardu, který potřebujete, pokud se máte bavit s někým o legislativních změnách a podobně. Webové stránky, spousta krásných věcí. Tak a teď bych předal slovo Františkovi, aby představil sám sebe a představil společnost, kterou tady dneska reprezentuje. Chcem slyšet? Ano. Bezvadný. Tak, dobrý den všem, moje jméno je František Školník, pokusím se být rychlej stručnej. Od roku 2007 se věnuju obchodu a marketingu a od roku 2023 se věnuju i datům, takže poměrně čerstvě a dneska tady reprezentuju ty data. Takže to je jako velice veselý, nicméně data pro obchod a marketing, to je velmi zásadní. Co mě vlastně přimělo k tomu fundraisingu a kde mám zkušenost já osobní, tak jsou dva projekty a je to projekt na novém prostoru a plus spolupráce s Linkou bezpečí, kde jsme plánovali nějakou spolupráci, nový prostor jsme udělali. To znamená, to, co já dneska tady budu dělat, tak je to, že vám ukážu, jak pomocí chytrých dat, což zní jako možná jako strašidelně, až jako sprostý slovo, ale jak přátelsky a hezky pomocí chytrých dat se dostat k firmám, který jsou ochotny a rádi budou dávat peníze na neziskové projekty.
což je jako mnohdy velký téma, protože neziskové projekty mají tu výhodu, že jsou krásný a že mají veliký přesah, a tu nevýhodu, že se někdy může zdát až jako neslušný říkat si drze o peníze do něčeho, co je krásný a má veliký společenský přesah. Ale je to potřeba, protože neziskové projekty musí z něčeho žít. A to je jako to, čemu já dneska se budu snažit jít po krku. Těm penězům do neziskových projektů. To je všechno, Martine. Perfektně, já jsem jenom tady nemohl najít tlačítko, přes který si zase zapnu mikrofon. Takže... tlačítko zamutovat. Říkal jsem si, jestli mi to Lucka na dálku nevypnula. Moc děkuju za představení. Já doufám, že pořád vidíte moji prezentaci. Posunu se dál a řekneme si teda, co nás dneska čeká. Čím strávíme ty společné 2 hodinky a skočíme rovnou do toho. Tak to téma fundraisingu, podíváme se na něj z pohledu 4 hlavních kategorií. V první části se zaměříme na B2B marketing a podíváme se na to, jak my z pohledu marketáků vnímáme ty hlavní aktivní a pasivní přístupy k věci. Samozřejmě ty aktivní, to je ten aktivní přístup, kdy to hrneme kupředu, a ten pasivní je, když si třeba vytváříme nějaké příležitosti, které přijdou za náma. Podíváme se na case study ze zahraničí, podíváme se na case study jedné neziskovky, u který si myslíme, že vidíme ty věci nastavené správně. A chtěli bychom ji ukázat třeba jako ukázku. A v další části od 10 hodin se podíváme na digitální strategie a networking, to znamená, jak ten marketing, ať už aktivní či pasivní, jak konkrétně ho využít a jak konkrétně si ho nastavit, aby mi dalo to, co vlastně já jako fundraiser potřebuju, což za nás ultimátně jako fundraiser se potřebuju prostě dostat na schůzky s lidma, s potenciálníma firemníma dárcema, se kterýma se budu bavit nejenom o tom, co je ta věc, kterou zastupuju, ale budu se s nima bavit především o tom, co pro sebe navzájem můžeme udělat. Od 10.30 začne okénko pana Školníka, kdy se podíváme na využití B2B dat a zjistíme, co znamená vlastně v moderním marketingu to, co uvidíte velmi často, to znamená ten data-driven marketing, ten marketing, který pohánějí data, spíš než třeba to, co velmi často tam, kde nepohánějí marketing data, tak ho pohánějí názory. To může být samozřejmě velmi tenký led. A podíváme se prostřednictvím Františka na konkrétní nástroje, který k tomu sběru a práci s B2B daty můžeme použít. A poslední část, kterou tady mám úplně špatně napsaný čas, ale bude od 11 do 11.30, tak tu můžete brát jako takovou bonusovou, protože se využijeme toho, že tady máme zrovna Františka. A František, jestli něco umí, tak skutečně je to skvělý obchodník. Takže jak vlastně vypadá ta komunikace, která má být efektivní? Co to vlastně znamená, když řekneme o komunikaci efektivní? A téma, kterým to dneska zakončíme a trošku to na závěr odlehčíme, a věřím, že třeba si taky něco odnesete, zvládání námitek a odmítnutí. Moje oblíbený téma a věřím, že i Františka. Takže tady to jsou hlavní části toho školení, který nás čeká. Když tam hodím další slide, vidíte, že v první části půjdeme po tom, co potřebujete jako fundraiseri. Potřebujete nové kontakty, potřebujete nové příležitosti. V druhé části se zaměříme na to, jak můžete budovat svoji osobní značku, jak můžete budovat svoji, řekněme, prezenci na sociálních sítích a skrze to budovat svoji důvěryhodnost, což je další velmi důležitá část naším pohledem zvenku, co potřebujete dělat ke své práci. A využití B2B data, už jdeme konkrétně do toho místa, kde ten marketing tavíme na ty konkrétní příležitosti, a tam už máme to domlouvání schůzek. Tam nám ty data pomáhají domlouvat si ty schůzky, kterých máme nejenom dost, ale máme je i dostatečně kvalitní. Máme je skutečně s firmama, které jsou potenciálně pro nás velmi zajímavý partner, a kde jenom, řekněme, netavíme čas a bez nějakého dobrýho výhledu toho, jak to dopadne. No a potom v poslední části přímá komunikace, tak tam už na té schůzce sedíme a už ta schůzka potřebuje mít nějakou úspěšnost, aby samozřejmě naše práce nesla to ovoce. A proto tady ty 4 stěžejní části, které za mě tak nějak sledují to,
co můžeme z pozice marketáků, kde jsou ty místa, ty práce fundraisera, který můžeme jako velmi dobře ovlivnit. Tohle školení nahráváme a bude k dispozici na YouTube kanálu asociace. Bude k dispozici hlavně proto, že jsme měli hodně zájemců, kteří se nakonec dneska nemohli zúčastnit, a protože jsou to dvě hoďky a není to žádný vzdělávací kurz na hodiny a hodiny, tak jsme se rozhodli, že si ho teda nahrajeme a zveřejníme. A zároveň nabídka pro vás všechny, kdo bude mít zájem o individuální konzultace, ať už se mnou na marketing, anebo s Františkem konkrétně na data, ale vlastně taky marketing, protože František je taky marketák, tak co pro to můžete udělat? Napište Lucii tady na e-mail holubová@avpo.cz vaše telefonní číslo a my se s váma spojíme a domluvíme si konkrétní termín. Přemýšleli jsme, že uděláme tabulku, že si k tomu vytvoříme jako nějaký, ale pak jsme si říkali, že opravdu ten nejjednodušší a asi prostě nejjednodušší pro všechny cesta je, že ten, kdo má zájem o konzultaci, dá telefonní číslo, my se s váma spojíme, podíváme se do kalendáře a prostě si tu konzultaci domluvíme a ta konzultace slouží k tomu, že řekněme to obecný know-how, který dneska budete moct načerpat, tak v té individuální konzultaci už se potom můžeme podívat na konkrétní věci, které řešíte u vás v organizaci a můžeme se bavit jakoby mnohem víc do detailu a pomoct třeba s nějakou konkrétní věcí, kterou teď řešíte. Tak, to byl úvod ode mě a máme už 20 minut. Mikrofony máme vypnutý, ale neznamená to, že byste se neměli ptát na otázky. Pokud budete mít otázku, já si myslím, že nejlepší cesta mi na konci každého bloku jakoby se zeptáme, ale pokud budete mít otázku, můžete klidně si zapnout mikrofon a zeptat se hned. Určitě vám ten mikrofon vypínat nebudeme, i když můžeme, ale spíš jako takovou technickou věc. Tak jo, tak já skočím rovnou do toho, a protože už nám uplynulo 20 minutek z těch 2 hodin, a tak se teda podíváme do prvního bloku. A v prvním bloku se podíváme na téma B2B marketingu. A B2B marketing primárně nám nabízí dvě hlavní cesty. Můžeme se buď to vydat tou cestou aktivní, anebo můžeme jít cestou pasivní. Já jsem zrovna nedávno jsem seděl v jedné neziskovce, kde jsme si povídali o fundraiserovi. Nebyl to fundraiser přímo té organizace, ale byl to člověk, který ho znají. Byl to pán, který mu je 72 let a každý rok vybírá na jednu akci peníze a každý rok vybírá úspěšně. A nepotřebuje k tomu sociální sítě, nepotřebuje k tomu LinkedIn, nepotřebuje k tomu v podstatě vůbec nic, než ty svoje zkušenosti a ty svoje roky na trhu. Ale co takový člověk vlastně dělá k tomu, aby ve 72 mohl tohle dokázat? Ten člověk si celý život budoval kolem sebe síť kontaktů a síť lidí, který teď může oslovovat napřímo. A to přímé oslovování za mě je ta první věc, o které bychom se měli bavit. Přímé oslovování je zatím nepřekonaná tím, jaký výsledky může donést marketingová metoda. To, že jsem schopný se s někým spojit a popovídat si s ním o tom, o čem si s ním potřebuju popovídat, je skutečně jako nepřekonaná marketingová věc, ať už v tom pozitivním slova smyslu, nebo v tom negativním slova smyslu. Protože na druhou stranu, pokud se snažíte marketingem budovat nějaký dojem, tak není nic snadnějšího, než potom pro někoho, ať už je to třeba člověk ze zákaznický péče, nebo člověk v tradiční firmě, který je na prodejně, prodavač nebo v hotelu třeba recepční, tak aby potom jako ten dojem, který marketingem třeba že i vybudujete, aby totálně schodil. Přímý oslovování většinou znamená, že mám na úvodu způsoby, jak se dostat k novým kontaktům. Buď to si ty kontakty budu navolávat, budu si jít do telefonu, dělat klasické navolávání. To samozřejmě chápu, že je věc, kterou si myslím, že drtivá většina fundraiserů, který tady dneska máme, i který tady dneska nemáme, ale jsou s náma na tom trhu, tak je to aktivita, který se úplně věnovat nechtějí. A druhá aktivita, která taky má takový punc, speciálně v nezisku cítím často takovou, jako, že když se to slovo řekne, tak se řekne s takovým jako úšklepkem trošičku, a to je slovo networking.
To jsou ty dvě hlavní aktivní možnosti, jak já se můžu dostat jako fundraiser k novým kontaktům a skrze ně generovat nový schůzky. Nemusíte se bát, budeme zatím takhle obecně, ale potom v další části půjdeme jako u těch jednotlivých částí, půjdeme víc do detailů a popovídáme si o tom, kde vlastně na nás ty příležitosti čekají. Já vím, že zrovna na networking je spousta lidí, pro který je to jako, řekněme, no-go. Ale networking je místo, kde se jako ten business reálně dělá. Františku, ty s tímhle máš dobrý zkušenosti, že jo, s networkingem. Jak kdy? Ne, mám s tím dobrý zkušenosti. Jo, stopro. Za mě zase, jo, ale to networking je obrovský téma. Těch networkingových klubů je hrozně moc. Nějaký jsou dobrý, nějaký jsou méně dobrý, nějaký jsou příšerný. A je dobrý si vybrat ty dobrý. Určitě můžu doporučit, takže pokud se potkáme, tak nějaký doporučím. No a networking je zase téma, který je jako obrovský, protože kdo má zkušenost s networkingem, tak mi možná potvrdí to, že na těch akcích jsou dvě skupiny lidí. První skupina lidí je ta, která tam přijde tak jako na chlebíček si sednout. A druhá skupina lidí je ta, která tam přijde si pro ten biznis. A tam je potřeba si tohle ujasnit na začátku, protože ten networking je prostě technika jako každá jiná. A ten biznis jako mi nedá, pokud si o něj neřeknu. A vždycky si prostě o obchodu, o biznis musím umět říct a i na tom networkingu. To znamená, že networking jako jakákoliv jiná činnost vyžaduje nějakou strategii a vyžaduje strategii takovou, abych ten networking vytěžil. Takže není nic horšího, než být na networkingu úplně pasivní a není nic horšího, než být úplně jako extrémně aktivní. A je to obrovský téma, který bych třeba vyprávět hodinu, Martine. Ale v principu networking má výhodu tu, že se potkám s, řekněme, v těch dobrých klubech s 20-30 lidma, podnikatelema, který, když už nic jiného, tak se chtějí potkat s dalšíma podnikatelema. To znamená, že jestliže já si dám za úkol domluvit si schůzky s majitelema firem nebo s podnikatelema, tak buď, a nemám žádný marketing kolem, který by mi ty schůzky dohodil, nebo udělám nějakou poptávku, tak buď zasednu k telefonu a budu volat do cizích firem, anebo se to zjednoduším tím, že půjdu na nějakou akci a tam budou lidi, kteří se taky chtějí potkávat. Takže to, že já za tím člověkem přijdu a řeknu, dobrý den, pojďme si dát termín, kdy se potkáme, tak je vlastně jako, že žádoucí a ta druhá strana o to fakt stojí. Tam jsou lidi, kteří si chtějí zaplnit diáře. Jenom je potřeba odfiltrovat ty, kterýma si chci ten diář zaplnit já, to je celý. Je to prostě seznamka pro podnikatele, není to úplně špatný. Super, díky moc, Fando. Já si myslím, že takhle je to úplně dostačující. A za mě jako networking je skvělá věc v tom, že nám často nabídne jako předem nějakou možnost, jak se spojit s těma lidma, se kterými bychom se měli spojit potom naživo. A velká výhoda nás jako marketáků je, že se můžeme bavit s firmama napříč obory. Že v podstatě to, že někdo dělá těžký průmysl a někdo dělá kosmetiku, jako není pro nás zase tak velký rozdíl. A to si myslím, že je věc, která je velmi snadno přenesitelná i na vás, jako zástupce neziskovek, když v podstatě taky řešíte věci, o kterých se můžete bavit jak s majitelema a rozhodovatelema ve velkých, řekněme, továrnách a stejně tak i v menších firmách. A všude si dovedete najít nějaké příležitosti. A konkrétně třeba brněnský veletrh strojírenství, který je ohromný, tak nabízí skrze regionální komoru obchodní jihomoravskou, nabízí platformu, přes kterou si předem můžete domluvit schůzky přímo na tom veletrhu. A tam, když třeba napíšete těm firmám předem a napíšete jim otevřeně, budeme se spolu bavit o možnostech, jak nás podpořit, firemní dárcovství, jsem fundraiser, tak máte jako velmi dobrý filtr před tou akcí samotnou, než tam pojedete a bude se platit hotel, bude se platit výjezd a vy pojedete na nějakou konferenci, kde vlastně ani nebudete vědět pořádně, jak to dopadne, tak máte možnost se předem spojit s těma firmama a uvidíte, jestli vůbec ty schůzky s váma, jestli o ně stojí. A pokud o ně stojí, tak vidíte, že to je to místo, kde budete správně a zároveň tam nebudete trávit ten čas tím, že budete někoho přesvědčovat, někde vrážet nohu do dveří, ale skutečně se budete bavit s lidma, kteří předem věděli transparentně, jaký bude téma a souhlasili s ním. Takže zřejmě si budete mít o čem povídat.
To je ta aktivní část. Pokud jsme jako akční fundraiser, tak máme ty metody přímého oslovování jednoznačně, můžeme si navolávat firmy. A teď samozřejmě se nabízí otázka, kde vezmu telefonní čísla. A to je otázka, na kterou odpoví František ve svém bloku. A můžu chodit na networkingy, můžu opravdu jako do toho, jak se říká, bušit a můžu být aktivní. Já jsem dělal pro jednu firmu, kde jsme měli jsme marketingové oddělení a vedle toho obchodní oddělení obchodu, sales klasicky. A ten majitel, že si již potkal nějakého obchodníka v práci, tak to nebylo pěkný. Nebylo to pěkný. Říkal, co tady děláš? Proč nejsi venku? Ten obchod je venku, ten obchod neuděláš tady. A to znamená ten aktivní přístup, jdu ven a prostě ty příležitosti si najdu sám. Vedle toho už vidíte jednu z metod pasivního, řekněme, přístupu, a to je marketing skrze vyhledávače, který často můžete vidět jako označený jako SEO, Search Engine Optimization, a v podstatě v kostce, pokud bych měl jako zase velmi, velmi v kostce předtím, než se v další části dostaneme do detailu, pokud bych měl říct, jak fungují vyhledávače, potřebujete mít kvalitní webovky, který v dnešní době jedno z hlavních kritérií je, aby ty webovky byly rychlé. Že když se vám na ně někdo přihlásí, aby se ty webovky rychle otevřely, rychle se ukázaly všechny informace, aby se ukazovaly dobře na mobilu a aby na nich byla vždycky nějaká část, která bude mít aktivní obsah. Aktivní obsah, který se mění. To znamená třeba články, aktuality, blog, místo, kde můžete zveřejňovat s nějakou pravidelností, třeba měsíční. A ne proto, že byste se potřebovali vypsat z něčeho, ale proto, že vyhledávače vás za tohle odmění tím, že ten aktivní obsah máte a oni uvidí vaše stránky jako kvalitní, tak vás na určitý klíčový slova, na jejich vyhledávání umístí výš, než když se tomu věnovat nebudete. A na jaký slova, tak to je právě to, co ovlivníte tím, jaký obsah budete vytvářet, jaký budou témata článku, který budete vytvářet. A podíváme se v pozdější části tohoto školení, vám ukážu jeden konkrétní nástroj, který úplně mění hru a se SEM vám může brutálně pomoct a z aktivity, která stála buď to desítky tisíc od profesionálů z agentur, nebo hromadu investice osobního času do toho, abych zjistil, co vlastně dělat pro správný SEO. Tak teď už máme nástroje, které úplně mění hru, já vám je dneska ukážu. A co to máme dál? Sociální sítě. Martine. Viděl jsem, máme tam otázku. Máme tam otázku, zda se firmy mají oslovovat konkrétně už s tím, že se hledá finanční dar, anebo to psát obecně a probrat možnou spolupráci, abychom firmy rovnou neodradili. Správná odpověď je, že v marketingu velmi často musíme ty věci jako vyzkoušet, aby jsme věděli, jak je správná odpověď. Proto se mi jako velmi často nechce od stolu takhle říkat, je to jasný, řekněme finanční, anebo naopak říct, ne, musíme to ututlat. Za mě vždycky ta transparentnost, pokud je odkomunikovaná jakoby správně, tak je ta správná cesta. Takže já si myslím, že pokud chcete mít úspěšný schůzky, tak bych se nebál toho být transparentní předem a říct, že se budeme bavit o finančním daru. Protože pokud ta reakce nebude pozitivní, tak chcete, aby ta reakce nebyla pozitivní jako při komunikaci na dálku a ne až se s tím člověkem sejdete a budete sedět proti němu. To je moje odpověď. A jestli můžu, tak bych řekl také jeden pohled na tohleto, protože podle mě je hrozně důležitý se na to podívat jako odzadu. Jo. Takže když se na to podívám, jako co mám říct já, tak to je jeden úhel pohledu. A druhý úhel pohledu je, proč se ptám té konkrétní firmy a co ona jako z toho bude mít. To znamená, že pokud mě někdo teďka zavolá a řekne mi, dobrý den, já zastupuju organizaci nějakou, dejte mi vaše peníze. A bude to něco, co se mě vůbec netýká, tak dost možná prostě ty peníze nedám, protože tam nemám žádný jako důvod. Ten důvod může být nějaký, no, odpis zdaní, něco a tak dále, to jako jo, ale to můžu dát i něco jiného. Myslím si, že ta motivace moje vzniká v momentu, kdy se mě buď to téma týká, to znamená, pokud jsem prostě vášnivý pejskař a bude mi volat někdo ze psího útulku, tak dost možná ty peníze prostě pošlu, protože to pro mě má nějaký smysl. To je jedna varianta.
podle mě, a je potřeba se prostě věnovat tady těm firmám a druhá nebo lidem. A druhá varianta je ta, že já díky svýmu daru finančnímu dostanu třeba nějaký zviditelnění někde, který pro mě něco znamená. Takže já bych jako, pokud posílám peníze do nezisku, tak buď jsem 100% filantrop, a proč ne, anebo za to něco chci. A nebo jsem pokrytec a říkám, že jsem filantrop, ale něco za to chci a pak to neudělám. Ale podle mě není nic mezi. Takže buď musíte tomu člověku nabídnout tu protihodnotu, za kterou zaplatí, anebo musíte natrefit na toho, koho se to tak extrémně týká, že prostě ty peníze dá, protože je chce dát. A to si myslím, že je těžký teda. Takže já bych přemýšlel, co dát jako protihodnotu za to, když mi někdo dá peníze a kolik peněz mi má dát a co já mu za to dám. Takže když ještě poslední myšlenka, když vezmu ten nový prostor, se kterým jsem měl možnost nějakou dobu kamarádit, tak tam je to úplně jasný. Prostě dáte nám tolik peněz, uděláme s váma článek. A teď otázka je, koupím já článek jako někde v nějakým médiu za méně peněz nebo ne? Koupím to takhle. A ještě o svých firmě budu říkat, že podporuji nový prostor. A je to pro mě hodnotama blízký podporovat lidi, kteří jsou v takové životní situaci na ulici, ano nebo ne? Ano, fajn, tak to pro ně má smysl, udělám kolem toho nějaký marketing, nějakou komunikaci, dám tam peníze, budu za to mít článek, bude to číst tolik a tolik lidí, kterým lidem se to prodává, jasně, kupuje to takováhle cílová skupina lidí, kteří jezdí do práce MHD, to znamená, není to top management, ale je to průměrný zaměstnanec, boom, a je to moje cílovka, kupuju to. A ještě teda na dobrou věc, takže to řeknu kamarádům a napíšu to na svůj web a sociální sítě a ještě si to odepíšu krásně zdaní a proč bych to nekoupil. A když mi říká, někdo zavolá a řekne prostě dobrý den, my tady vybíráme peníze na lachtany, pošlete nám 20 tisíc, tak se řeknu to, jak jste vůbec záček. A určitě ten průnik toho, čemu se věnujete, té vaší, jako řekněme, příčiny, toho, proč ta organizace existuje, čemu se věnuje, tak je jeden z nejsilnějších motivů. A tady v tom probíhá právě jako velký přirozený filtr lidí, který přesně odpadnou čistě proto, že prostě nechtějí podporovat útulky pro kočky a zároveň si myslím, že to není jako vůbec nic špatného. Je to prostě tak jako v tradičních marketingových B2B kampaních, když se bavíme o úspěšnosti, přivedeme na web 100 lidí a z toho se nám ozvou 3 lidi, tak pořád se bavíme o úspěšné kampani. Neúspěšná by byla, kdyby se nám neozval nikdo. A v podstatě v dnešní době, kdy na internetu vidíme ohromné množství obsahu, tak je vlastně dobře, že si to ty lidi jsou schopní transparentně profiltrovat předem, protože samozřejmě se chceme věnovat těm, kde máme šanci uspět. Byla tam ještě jedna otázka, Lucie. Jo, možná je to jako na Františka. Já si netroufám odpovědět sama, i když jako lehce tuším, jestli rovnou prostě těm firmám třeba, které oslovujeme, máme jim nabídnout rovnou nebo vyříkat jim rovnou ty výhody, které získají od té třeba dané organizace, ale rovnou taky jim třeba říct daňově, jak jim to může prostě pomoct. Za mě ano, samozřejmě nechám asi tu odpověď na vás. No, to je taky dobrá otázka. To je celý o tom, jak je postavený ten hovor. Že ten základní princip, a nejen v obchodě, ale obecně v mezilidské komunikaci, je to, že aby mě ta druhá strana vnímala a poslouchala, tak jí musím říkat něco, co jí zajímá. To je jako vlastně o tom. Takže pokud budu volat firmě, která není plátce DPH a říkat jí něco o odečtu DPH, tak jí to prostě zajímat v principu nebude. A tak dále. Jo. Takže musím si za mě vytvořit skupiny a teď budu se na to dívat čistě jako mám firmu a jdu jí volat. To, že mezi tím udělám nějaký marketingový kroky, čím větší budou a čím víc bude, tím lepší to bude. A když zůstanu u toho jednoduchého principu, já, potenciální klient nebo dárce a telefon, nevohřátej, tak já o tom dárci musím vědět tolik, abych si dal před tím hovorem dohromady to, co mu mám říkat, na co on uslyší. Takže výhody, ano, ale pokud těch výhod mám 10, tak si musím vždycky vybrat ty, na který bude slyšet ta protistrana, abych ji neutavil těma všema ostatníma 10. Takže pokud budu prostě prodávat, já nevím, kuchyňský nůž do rodiny, která není zvyklá vařit, tak to v principu prostě nepůjde. No. A můžu furt vysvětlovat, jak ten nůž je skvělý, ale pokud že oni prostě fakt jako nevaří rádi a chodí do restaurací, tak co s ním budu dělat?
A jim říkám, opravdu skvělý, to je švýcarská ocel. Jo, ale my fakt nevaříme. Tak vám k tomu dám ještě jeden. My fakt nechcem. No, takže musím o té druhé straně vědět hrozně moc, abych se prostě trefil. To je určitě pravda. A měli jsme ještě jednu otázku, Lucko, tak pojďme dát ještě jednu teda, než budeme pokračovat. Pardon, moment, teď jsem se tady rozklikala víc, než jsem chtěla. Ta otázka byla, zda existuje nějaká databáze nebo platforma donátorů, kde bychom třeba jako lehce i viděli oblast nebo ty projekty, které podporují. Ale já si myslím, jestli ještě v dalších jako minutách se k tomu nedostaneme právě s Františkem. Určitě, a nejenom s Františkem a určitě se tomuhle tématu budeme věnovat, takže máme ho tam. Takže chvilku vyčkejme, děkuji. Přesně tak, máme ho tam. Tak já teď skočím, čas je neúprosný a potřebujeme toho stihnout ještě hromadu, takže teď skočíme dál a poslední nám tam skočily sociální sítě. Sociální sítě budou mít svůj samostatný blog, protože samozřejmě jsou v dnešní době úplně klíčový. A já si teď možná, jenom abych tak v rychlosti řekl, půjčím jednu věc, kterou jsem včera zrovna probíral s jedním kolegou, a je naprosto pravdivá. Na sociálních sítích spousta lidí, jako, ať už ze strachu, nebo protože jim to z jakýhokoliv důvodu není příjemný, jako nechce být aktivní. Pardon, ale jestli máte další slide, Martine, tak nám neskočil. Na ne, zatím ne, zatím ne. Zatím ne, zatím mluvím o sociálních sítích. Co jsem chtěl říct, jakmile to zkusíte, tak zjistíte, že ty výsledky přichází jako velmi rychle, po několika týdnech snažení. A podíváme se dneska na to, co konkrétně to snažení, jako jak má vypadat, ale jestli ještě pořád vy sami jako fundraiser třeba nemáte LinkedIn profil, nebo děláte v organizaci, kde jako ředitel nebo zakladatel té organizace nemá LinkedIn profil, tak si jako ubíráte velký potenciál toho, co můžete právě dokázat. Je to přesně jako ten pán, který mu teď je 72, fundraising dělal celý život a má tu síť kontaktů, tak tu síť, kterou budoval celý život, tak na LinkedInu by ji měl prostě za 2 roky. A není to jako nějaká moje jako drzá, přidrzlá hláška markeťáka, ale je to skutečně o tom, že se prostě ty věci a ty nástroje posouvají. Já věřím, že zrovna tenhle pán, který prostě je jasný, že tu svoji práci dělal dobře celý život, tak pokud by ten nástroj měl, tak by ho 100% používal. A proto sociální sítě budou důležitý. Celou dobu nám tady svítí jako aktivní versus pasivní, ale ten hlavní cíl toho, to, co byste se měli snažit dosáhnout, je, že naopak tady ty dvě části marketingové nebudou jako v nějakém souboji, ale budou jako v totální harmonii. Že budete schopni jak komunikovat na sociálních sítích, tak zveřejňovat zajímavé články na blogu, díky kterým se budete dostávat do vyhledávačů. A zároveň budete schopni jako při přímém oslovování a networkingu si generovat nějaké příležitosti. Podíváme se na první case study. Case study je z projektu Loft. Je to projekt, který se věnuje, a já přestanu mluvit, a radši vám ho ukážu. Uvidíme, jak nám to tady teď půjde, abych si přehodil sdílení. Tak, co na tomhle projektu ceníme? Proč vám ho chci ukázat? Chtěl bych vám ukázat jakoby několik vyloženě jako marketingových, já si ověřím, že vidíte ty webovky, které ukazuju, protože já teď nevidím vás. Vidíme. Vidíte, perfektní. Loft, několik marketingových částí, které tady ty webovky mají z hlediska právě fundraisingu, který za mě jako hrajou krásně a je to, řekněme, stav, do kterého kdybychom dostali jako spoustu neziskovek na českém trhu, který třeba jako myšlenkově to mají načatý dobře, ale nemají bohužel tu věc dotaženou, tak máme tady cestu pro soukromý dárce, cestu pro firemní dárce a máme tady jako třešinku na dortu věc, která velmi často chybí. Máme tady cenový ukotvení výše darů, což je úplně geniální.
tak se na to pojďme podívat. V podstatě jako soukromý dárce, pokud bych přišel, tak tady na mě svítí velký tlačítko donate. Což je samozřejmě místo, na který kliknu. A teď první věc, kterou vám chci ukázat, která se mi tady strašně líbí, a věc, kterou může jako spousta z vás implementovat klidně zítra, máme tady one time gift, máme tady tu jednorázovou možnost darovat, máme tady monthly gift a máme tady jako gift na počest něčí památky, to znamená na počest někoho, kdo už mezi náma není, a my na jeho počest můžeme darovat dál. To mi přijde jako strašně silný motiv a jako prostě úžasná marketingová metoda, jak těm lidem přinést tu správnou emoci. Mě okamžitě, když jsem tady to viděl, tak mě napadla, hned jsem si zazpomínal prostě na svoji babičku, která už mezi námi není 25 let. A hned mě napadlo, jestli není třeba nějaká herecká organizace, asociace, která se stará jako o starý herce. Myslím si, že tohle může být jako pecka. A zároveň vidíte, že tady máme jako cenový ukotvení výše toho daru. Protože samozřejmě prostě je to důležitý a je to věc, která je tak trošičku jako citlivá, cenově si ukotvovat výši daru, ale zároveň prostě ty lidi, kteří vám pošlou, řekněme, malou částku, tak je tím žádným způsobem nediskvalifikujeme. My si jenom ukotvujeme to, co za nás je ten dar, který nějakým způsobem neočekáváme, ale je běžný. A potom vidíte, že pokračujeme na té stránce, vybíráme si, vyzkusíme třeba ten měsíční, vidíte, že se částky mění. Proč to ukazuju? A co je na tady tom teda marketingově tak super, když k designu určitě šlo pomoct? Všimněte si, že když jdu z homepage, tak tady mám menu, mám tady všechno, co na webu mám najít, ale jakmile se dostanu na stránku darovat, už tady žádný menu nemám. Protože tady ta stránka už má konverzní podstatu. Už toho člověka chci dotáhnout, strašný slovo dotáhnout, ale marketingově samozřejmě příjemně dovést k tomu, aby udělal to, co po něm chceme, aby udělal ten dar. Proto už tady nemáme menu. My nechceme, aby šel jinam. My chceme, aby šel tím konverzním trichtýřem, který si na tady té stránce nastavujeme, a aby prošel těma informacema tak, že se stane to, co chceme, aby se stalo u soukromého dárce. Takže unikátní cesta pro soukromý dárce, aby nám v podstatě z toho trichtýře, aby nám nevypadávali, protože se nám zatoulají na články na blogu ve chvíli, kdy už ho máme na té stránce, už ho máme tam, kam jsme ho chtěli přivést. Takže třeba to, že na té stránce už není meníčko, je jedna z metod, jak se postarat o to, aby nám ty lidi jako nevandrovali zase po webu jinam. A podíváme se na firemní dárce a tady, samozřejmě tím, že se jedná o firemní dárce, tak jednak je ukazujeme, což je samozřejmě velmi důležitý, ale zase si všimněte, že i pro firemní dárce si ukotvujeme cenu. A ukotvujeme si ji samozřejmě na mnohem vyšších částkách než u soukromých dárců a tím dáváme najevo nějaký základní rozsah. Ukotvování ceny je opravdu jako citlivá záležitost, ale zároveň to není o tom, že vy z pozice fundraisera můžete říct, je jedno, kolik ten člověk přispěje. Když z každý schůzky prostě ten příspěvek, to, co vy jako fundraiser vyrejzujete vlastně do té svojí organizace, tak určitě zatím nějaká matika být musí. Vy budete mít velmi často představu o tom, jaká by ta částka měla být, celková, roční, na schůzku. A proto tady ty metody, které jsou čistě o tom, jaký informace, po jakých informacích lidi vedou na webových stránkách, tak nám můžou pomoct. Tolik teda loft, protože tady ty věci jsou velmi často, jako speciálně u českých neziskovek, vidíme jako značné nedostatky v tom, aby ta věc byla marketingově dotažená, aby prostě třeba právě ty stránky pro soukromý dárce, aby byly dotažený ve smyslu toho, že jdeme s lidma do nějakého trichtýře. Tak vrátím se zpátky do svojí prezentace.
Tu prezentaci mimochodem taky můžeme nazdílet, když budete mít zájem po skončení, tak můžeme nazdílet tu prezentaci. Tak, digitální strategie a networking. Už jsem zmínil to, že třeba na tom webu ty lidi vedeme do trichtýře a trichtýř je celkově téma, na který narážíme v B2B marketingu velmi často. V podstatě, když to vezmu postupně, tak digitální strategie jsou velmi často online. Sociální sítě jako LinkedIn, Instagram, YouTube, vyhledávače, Seznam, Google, anebo třeba online komunity, kde můžete být taky vidět, třeba Dateo. Pokud neznáte dateo.cz, tak doporučuji se podívat. To je tým, který vás dostane do aplikací online bankovnictví, například třeba Airbank, což je prostě místo, kde jako neziskovka podle mě dáváte větší smysl než drtivá většina věcí, které tam teď aktuálně najdu. A jako uživatel té aplikace můžu například nějakou část, něco, co si můžu pořídit. Třeba mě napadá Eda, který má úžasný merch. A určitě spoustu dalších z vás, kteří třeba se věnují i prodeji online něčeho, tak Dateo, určitě správný místo, kde oslovíte. V podstatě, pokud si myslíte, že máte průnik s cílovkou Airbanky, doporučuji. A z nesnáze, Donio, Darujme, to jsou samozřejmě platformy, které velmi ulehčují neziskovkám právě tu část toho trichtýře, kdy už nám ten člověk má dát nějaký peníze, třeba tím, že přes Darujme můžeme mít na webu platební portály a nemusíme vlastně objevovat Ameriku, můžeme využít něco, co už existuje. A vedle toho offline, zrychlil jsem, ale půjdeme víc do hloubky, vedle toho offline, tam je to ten networking, o kterém už mluvil František, mluvil o něm velmi pravdivě. A potom je to PR a média. Pokud máte tu možnost budovat vztahy s médiama a být dotazován, nebo někdo z vaší organizace, aby byl dotazován na určitý téma a už z toho vznikla taková tradice, všimněte si, že velmi často v televizních novinách, v žurnalistice televizní, máte takový tradiční tváře, který provázejí určitý témata. Ne vždycky tady to vzniká přirozeně. Občas tady to vzniká jako cílená PR aktivita, kdy někam někoho dosadíme jako odborníka na určitý téma, aby veřejnost ho tak začala vnímat. To naprosto relevantní věc. A vedle toho tady máme konference. A jak jsem říkal, je spousta konferencí a v podstatě to, že jsou oboroví, pro vás jako fundraisery nemusí být úplně překážka. Že ať už je to konference prostě hotelů, a nebo je to konference výrobců nábytku, tak tam ty firemní dárci můžou být a záleží spíš mnohem víc na tom, jaký DNA máte vy jako organizace. A konečně se dostávám k tomu trichtýři, který už jsem tam měl mít tak tři slajdy zpátky, když jsem začal o těch trichtýřích mluvit. To znamená, ten trichtýř, pokud budete tu vaši aktivitu vnímat jako ten proces, tak vám zase může přinést výsledky velmi rychle. A v úvodní části toho trichtýře samozřejmě se snažíme do toho trichtýře nasypat co nejvíc lidí. Ty příležitosti na nabrání nových kontaktů jsou především sociální sítě, LinkedIn, YouTube, Instagram, kde můžete budovat jakoby osobní značku, podíváme se za chvíli na to, jak. A nebo právě ty networkingy, právě ty, řekne, offline možnosti, kde se potkává s novými lidmi. V druhé části toho trichtýře se snažíme lidi dostat na web, ať už přes ty vyhledávače nebo nějakýma jinýma způsobama. A cílem je samozřejmě schůzka. Potřebujeme jako fundraiser si prostě sednout na tu schůzku, ať už bude online nebo bude naživo, a potřebujeme si o těch věcech povídat. A na konci, pokud jsme úspěšní, tak je ten dar. To, kde může marketing velmi, velmi přispět, a vlastně nejenom marketing, tak to je to, že v podstatě, aby jsme měli schůzky, tak můžeme do nějaké míry přeskočit web. Já když jsem začal, když jsem v podstatě založil firmu a
A tak nějak se mi dostalo to, že teda teď potřebuju klienty do života, tak mi strašně pomohla jedna zkušenost. Když jsem byl na jednom networkingu, přišel za mnou pán z celkem velké firmy, chtěl si povídat o marketingu a já jsem mu říkal, to je super, samozřejmě mám radost, tady máte moji vizitku, ozvěte se, budu hrozně rád. A odjížděl jsem domů tak jako se skvělým pocitem, že to bylo super, že jsem tam šel, že teď mám tady toho pána, který ho to jako zajímá. A měl jsem z toho hroznou radost a o tady tu radost jsem se podělil s Františkem a ten se mi strašně vysmál. A říkal mi, já to prostě nevěřím tomu, že si měl člověka, koho zajímá marketing a dal jsem mu vizitku a šel si pryč. Proč si hned nedomluvil schůzku? A to je věc, kterou doporučuji i vám všem, že František měl naprostou pravdu. A není nejmenší důvod prostě ten telefon nevytáhnout a tu schůzku si domluvit hned. Ta schůzka se vždycky dá přesunout a je to mnohem dlouhodobě úspěšnější metoda, než doufat, že ten člověk vezme tu vizitku a ozve se vám. Neozve. A už to mám vyzkoušený a už tomu věřím. Druhý místo je market. Pardon? Ozval se nebo ne? Ne, nikdy se neozval. Já. Teď mi líto. Bohužel. Ale není. Tak a druhý místo, kde může jako marketing velmi pomoct, a na to jsme se koukali třeba právě v té případové studii, v té ukázce toho loftu, a to jsou webové stránky, kde zase z webových stránek, aby jsme se dostali k tomu daru, nepotřebujeme tu schůzku. Pokud máme správně nastavenou a tu, řekněme, darovací stránku, kterou musíme vnímat jako právě takovej zhuštěný konverzní trichtýř. Vedeme člověka po informacích, který mají zvýšit to, čemu my bychom řekli chuť nakoupit, ve vašem případě řekneme chuť pomoct a na konci bychom měli dát tu jednoznačnou příležitost, jak to udělat. Aby ta strategie byla úspěšná, musíte pro každou část se zaměřit na to, co v té části děláte a jak by se to dalo zlepšit. To znamená, máme online a offline aktivity. Tam se budeme teď hned v další části bavit o tom, jaký typ obsahu na LinkedIn vlastně dáváme, co sociální sítě chtějí, jak být úspěšný na sociálních sítích. A na webovkách, tam je to skutečně jako na téma dalšího školení webovky, konverzní, možnost udělat z nich konverzní trichtýř. A úspěšnost na schůzkách, to je samozřejmě věc, která je naprosto, naprosto klíčová a souvisí s ní i nějaký právě schopnost jako odrážet námitky a zpracovávat si psychicky nějaký zamítnutí. Podíváme se na to taky. A teď v další části, teď se zeptám, jestli nejsou nějaké otázky předtím, než skočím na LinkedIn, jako důležitou část toho, o čem si dneska povídáme. Tak kdybyste měli otázky, pište je do chatu, zatím nám to funguje dobře a já teda skočím rovnou na LinkedIn. Tak, LinkedIn. LinkedIn je za mě úžasná platforma, která se brutálně změnila během covidu. Ale je tady s náma jako mnohem díl. A když říkám mnohem díl, tak jsem tady schválně našel filmy, které vznikly ve stejném roce, kdy byl spuštěný LinkedIn. A vidíte, že tady jsou fakt jako totální pecky. Je tady Kill Bill, je tady Škola roku, je tady Poslední samuraj, je tady Láska nebeská. A je tady můj nejoblíbenější film všech dob, Jak ztratit kluka za 10 dní. To je film, který, jestli jste ještě neviděli, tak se na něj podívejte, protože už je tady s náma hodně dlouho, konkrétně 21 let. A 21 let od založení LinkedInu. A vidíte, že LinkedIn je nejstarší sociální síť, kterou teď aktuálně máme. Starší by byl jenom MySpace, ale ten už neexistuje. No, možná existuje, nikdo ho nepoužívá, to se přiznám, že už jsem se dlouho nedíval. Každopádně vidíte, že... ano, líbím se ti spolužáci už jsou vypnutí. A potom přišel LinkedIn a v podstatě přišel jako taková síť pro naše životopisy, kde strašně dlouho žili jenom ty naše životopisy, když jsme hledali práci. A vidíte, že Facebook vznikl až po LinkedInu, YouTube až po LinkedInu, a Spotify vznikl až po LinkedInu, samozřejmě WhatsApp, Instagram a vidíte úplně na konci TikTok,
který vznikl až v roce 2016. Takže vidíte, že skutečně síť, která je tady s náma nejdýle, je LinkedIn. A na LinkedInu můžeme pracovat se dvěma typama profilů a měli bychom s nimi pracovat. Jsou to osobní profily a jsou to firemní profily. A jak říkám, dřív byl LinkedIn hlavně místo pro náš životopis a používali ho hlavně lidi, kteří hledali práci nebo naopak hledali zaměstnance. Tady to se totálně změnilo během covidu, kdy najednou firmy začaly hledat digitální platformy pro to, jak pokračovat v těch věcech, které najednou nejdou. Už se nemůžeme setkávat, už nemůže být networking, už je hrozně těžký chodit na schůzky v obchodních centrech. A takže LinkedIn naskočil jako místo, který vykrylo tady tu potřebu a v podstatě lidi tam začali přidávat obsah tak jako na Facebook. Naštěstí ne úplně přesně ten samý obsah, co na Facebook. Naštěstí na LinkedInu pořád funguje mnohem větší filtr v tom, co tam dáme, tím, že jsme profíci. Teď možná vás trošičku uklidním. Pokud nedáváte na LinkedIn vůbec žádný příspěvky, tak se chováte úplně stejně jako 95% uživatelů LinkedInu. 95% uživatelů LinkedInu na LinkedIn nedává příspěvky. A přitom ty osobní profily a firemní profily jsou tak nějak v balancu tím, co nám nabízejí za možnosti jako marketákům a měli bychom je mít v nějakém souladu, v nějaké harmonii právě skrze obsah, který můžeme zveřejňovat a využívání těch možností, které díky LinkedInu máme. Já si tady jenom přeskočím sám sebe. Na osobních profilech máme velkou sílu v tom, že si můžeme přidávat aktivně my nový kontakty. Oproti tomu na firmních profilech čekáte, kdo vám dá follow. Je to velký rozdíl, protože samozřejmě to, že já si můžu aktivně přidávat lidi, tím ovlivňuji nejenom tu velikost svojí sítě, ale i konkrétně, koho v té síti mám. Pokud se rozhodnu, že chci ve svojí síti jenom rozhodovatele, tak a tak velkých firm, tak je to něco, co můžu dosáhnout. A zároveň LinkedIn nám nabízí něco, co nám další sociální sítě už v podstatě nenabízí. A to je organický dosah. To je to, že se nám obsah, který zveřejníme, šíří mezi lidi čistě proto, že jsme ho zveřejnili a ne proto, že ho podpoříme reklamou. Nicméně reklamu udělat můžem a to právě prostřednictvím těch firemních profilů. A zrovna na LinkedInu je LinkedIn je jediný místo, kde můžeme spouštět B2B reklamu. Zatímco na Facebooku cílíme podle demografie, kolik těm lidem má být, odkud mají být, jaký mají zájmy. Facebook je schopný odhalit o nás úplně všechno, upřímně. A teď nechci jako působit jako někdo, kdo tady šíří nějaký konspirace. Teď vám řeknu něco, co pokud nevěříte, tak si otevřete podmínky užití Facebooku, který jste schválili registrací na té platformě. Facebook, pod který patří i Facebook, patří společnosti, která se jmenuje Meta a společnost Meta vlastní i WhatsApp, Instagram, Tinder, spoustu dalších aplikací, kde o vás sbírají data. Jak všechno, co napíšete, všechno, co řeknete. Ano, tady velmi častá otázka, jestli může nám Facebook nebo WhatsApp zapnout mikrofon. Nejenom, že může, ale udělá to velmi často. Ne, že by někde byla nějaká složka s vašima nahrávkama, ale ta umělá inteligence potom říká, tady to je Martin a Martin za 2 týdny bude cestovat. A teď jsem řekl jako konkrétní kategorii, kterou skutečně jako na Facebooku najdete. Lidi, kteří budou za 2 týdny někam cestovat. Lidi, kteří čeká svatba, lidi, kterým se má narodit potomek. A když se má v rodině narodit dítě, tak velmi často je to spojený třeba s nějakým investičním produktem. A takže to jsou všechno možnosti, které jako můžeme využívat. Vedle toho na LinkedInu, teď mi tady probliklo a někdo psal, reklama na LinkedInu je velmi drahá. Je. Reklama na LinkedInu je skutečně jako velmi drahá, ale zároveň je to jediná platforma, kde si v tom cílení reklamy zvolíme velikost firmy, čemu se ta firma věnuje a jaká je pozice rozhodovatele, kterýho chceme oslovit. A to je něco, co skutečně velmi často tu hodnotu jako vyváží, to, že je ta reklama drahá.
to, že jsme schopni se dostat jenom k rozhodovatelům. Něco, co jako marketáci velmi často jako dostaneme jako zadání a velmi těžko se nám to plní. Tak konkrétně na LinkedInu je to místo, kde to dokážeme. A to znamená, máme tam ten placený dosah. A když mluvíme o dosahu, organický dosah, placený dosah, máme nějakou otázku? Jo, já jsem včera se říkal, že můžu skákat do řeči, tak jsem to udělal. Pojď. A já jsem jenom chtěl trochu vyvážit to, že se tak často mluví, že jo, samozřejmě jako o Facebooku speciálně nebo obecně o sociálních sítích, o Metě, v tom jako ošklivém světle ve smyslu sleduje nás, ví o nás všechno, zapíná na mikrofony, je to hnus, což jakoby na jednu stranu určitě ano, na druhou stranu jako já to zase vnímám jako nějaký, já asi nemám jako strach z toho, že by to někdo nějak jako vyloženě zneužil a mě by se to nějak jako dotklo, že toho se nějak jako nebojím, myslím, že žijeme poměrně jako v právním státě a celkem jako kontrolovaní společnosti aspoň trochu. A když se tady od toho jako odprostím, tak mi vlastně přijde bombastický to, že díky tomu můžu konzumovat reklamní sdělení, které mě aspoň trochu zajímá. Protože asi není nic horšího, než když si vzpomeneme na rok 94, kdy jsme si dívali v sobotu večer na Titanic v televizi a byly tam reklamní bloky, věci, které nás fakt jako nezajímaly. A ona ta reklama prostě jako je, tady s náma byla, bude, nejde to bez ní, konec konců jsme tady proto, aby jsme se bavili o tom, jak ji dělat. A otázka je, jestli budu prostě můj produkt, jestli budu jako kolo ukazovat lidem, který jako neudrží balanc, anebo lidem, který si kolo chystají koupit. Jo. To si myslím, že je vlastně jako dobrý. Ale jinak samozřejmě to, že se člověk baví o čemkoliv a má zaplý mikrofon, je jako hrůzostrašná představa. No. A to... jsem chtěl jako odložit trochu pozitivní nádech toho. No. To je celý. Ano, děkuji ti za to. Já jsem, i když o tom mluvím takhle, tak zůstávám na celkem pozitivní notě, protože já to taky nepovažuji za něco, co by mě jako nějak osobně ohrožovalo. Ale třeba před čím bych jako skutečně varoval, to je TikTok. Tam už ty data... Tím, že přeci jenom Meta je prostě americká společnost a ty majitelé se jako jednou za čas před tím kongresem zpovídají a dostávají ty otázky na tělo, tak v případě TikToku jako tam ta kontrola není vůbec žádná, co se s těmi datama děje. A proto jako spousta firem a spousta především státních, ve státní správě, teď nechci kecat, ale myslím, že to bylo Dánsko, kde už mají státní zaměstnanci zakázaný, aby měli TikTok v mobilu, to je bezpečnostní riziko. Takže to je svět sociálních sítí, ve kterým žijem. A všechny ty sítě mají jednu společnou věc, a to je algoritmus. Já si myslím, že je hrozně důležitý, abyste, a to je zrovna jedna věc, kterou jako velmi často v tom know-how v neziskovkách chybí, to, že vlastně, proč třeba tvoříme obsah na sociální sítě. Ten obsah by neměl úplně jako být jenom jako nějakým advokátem toho, co děláme a té naší příčiny a té dobré věci. Ale ten obsah nám pomáhá čistě jako pragmaticky, když je konzistentní. Nepotřebujeme, anebo možná já jsem teď skočil, ještě vysvětlím algoritmus kostce. Algoritmus prostě říká, algoritmus sociální sítě mají, aby řekli, jestli náš obsah je kvalitní, anebo není kvalitní. Protože samozřejmě každá sociální síť chce, aby se na ní objevilo a lidem zobrazovalo co nejvíc kvalitního obsahu, protože člověk, kterýmu se zobrazuje kvalitní obsah, je člověk, který na té mojí síti zůstane a neodejde z ní a díky tomu bude konzumovat další a další reklamy a díky tomu já budu vydělávat víc a víc peněz. Business model jakýkoliv sociální sítě skutečně není to, aby vy jste si mohli povídat se svýma známými na druhé straně světa a není to filantropie, je to prostě a není to zároveň veřejná služba. Je to skutečně jako mašina na peníze, řekněme, a ten business model je jednoduchý. Poznej svoje uživatele co nejlíp a díky tomu na ně správně zacílíš reklamu a díky tomu, že necílíš tu reklamu na všechny, ale jenom na ty, kam jí cílit máš, tak ta reklama není zas tak drahá. A tohle to je věc, která prostě funguje. A to, jak kvalitní obsah máme, tak to určuje právě ten algoritmus. A v první řadě, a teď budeme mluvit konkrétně o LinkedInu, algoritmus LinkedInu odměňuje konzistentnost. Spíš než dát 10 příspěvků za týden a potom 3 týdny nic nedat, tak je lepší dávat jeden příspěvek týdně. Ale být v tom konzistentní a být v tom konzistentní minimálně třeba rok, to je přesně to místo, kde spousta lidí, kteří s tím začnou, tak po velmi rychlé době skončí a nepokračují v tom, že ty výsledky nevidějí hned. Zažil jsem už i úplný extrém. Měli jsme klienta, pro kterého jsme dělali kampaň na sociálních sítích
A ve chvíli, kdy jsme jich spustili, tak jsem za 2 minuty měl hovor a ten klient se mě ptal, tak kde jsou? Já říkám, kdo? A on mi říká, no, ty zákazníci z té kampaně, ty tady nemáme žádné objednávky. A oni si skutečně jako mysleli, že prostě to bude takhle, že to bude jako během 2 minut ta kampaň začne sypat zákazníky. A ty sociální sítě potřebují, ten algoritmus potřebuje čas, aby našel pro ten váš obsah to správný publikum. Na základě toho, jak to publikum na to reaguje, ne to, co vy řeknete, nebo co zhodnotí algoritmus, ale skutečně jenom na základě těch reakcí. Takže velmi jednoduché vysvětlení toho, jak funguje algoritmus, je, že ten obsah, který zveřejníte, ten příspěvek, který zveřejníte na LinkedInu, vezme a ukáže ho 20 lidem. A když těch 20 lidí na to zareaguje dobře, dají vám lajky, dají vám komentáře, tak to ukáže dalším 20 lidem. A pokud zase zareagují dobře, tak to ukážou 40 lidem. A sleduje tu úspěšnost toho příspěvku a ukazuje ho čím dál tím víc lidem. Pokud ten příspěvek nikoho nezajímá, tak dejme tomu v tom druhém kole se zastaví a řekne, mám tady za sebou dalších 150 příspěvků od dalších 150 lidí, na kterými lidi reagují líp. A já jim chci ukázat tu kvalitu. Nechci jim ukázat to, co ty lidi, na co reagují špatně. Takhle mimochodem vzniká viralita. Na sociálních sítích, když se řekne virální obsah, virální video, tak to funguje přesně tímhle principem. Ukážeme ho 20 lidem, skvělý reakce, další, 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 další. A pokud ty reakce jsou neustále dobrý a dobrý a dobrý, tak ten obsah se nám šíří dál. Takže třeba konkrétně na mým LinkedInovém profilu, teď aktuálně mám třeba 650 kontaktů, ale moje příspěvky pravidelně vidí přes 1000 lidí, čistě proto, že už se tomu věnuju jako nějakým způsobem konzistentně a ta síť nějakým způsobem nám pomalinku roste. A to jsou synergie mezi osobníma a firemníma profilama. To, že tvoříme obsah, který musí korespondovat s posláním naší organizace, ale zároveň musí být zpracovaný v rámci toho DNA té naší organizace a musí být zveřejňovaný konzistentně. To, že si rozšiřujeme síť, to správné číslo ze zkušenosti víme, že je 9. A 9 kontaktů, který si můžete přidat každý den na LinkedInu, pokud překročíte hranici 10 lidí, tak už možná se na vás LinkedIn přijde podívat, jestli nespamujete, jestli je všechno v pořádku. Takže doporučujeme to držet na těch 9. Zase každý den, kdy se tohle nestane, je nějaký nevyužitý potenciál. Chápu, že to třeba každý den nejde, ale ta celková aktivita, a to je bod 3, je úplně klíčová na sociálních sítích. A tady, protože dělám školení sociálních sítí, velmi hluboký celodenní školení sociálních sítí, tak vždycky říkám jednu zásadní věc. To, že jsme na sociálních sítích, neznamená, že bychom se neměli chovat jinak, než se budeme chovat ve společnosti. Když přijdete do společnosti a budete mluvit jenom o sobě, a kdokoliv začne mluvit o něčem jiném než o vás, tak ho budete ignorovat a budete mluvit jenom a jenom o sobě, nebudete moc oblíbený v té společnosti. To je věc, která prostě je jasná. Na sociálních sítích to není jinak. Pokud budeme mít nástěnku a pokud budeme jenom zveřejňovat, nemůžeme čekat, že si s náma lidi budou třeba pod naším obsahem dlouhodobě povídat. Pokud my sami nebudeme si povídat pod jejich příspěvkama, pokud nebudeme reagovat na jejich obsah, nemůžeme čekat tu aktivitu opačně. Ne Můžu proto, že by malinko to bylo. vstoupit? Ano, určitě. Mám tady jenom otázku ještě k tomu linkáči, jestli máte nějakou radu, do jakých příspěvků investovat, asi jestli více se třeba zaměřit na popis činnosti té organizace a nebo rovnou jako vyzývat k podpoře, nebo to vyvážit. Určitě, tak já se tady zkusím trošku skočit. Ha, povedlo se. Skočil jsem si tady na slide, díky kterému odpovím. Jo. Jsou v podstatě dva druhy příběhu, který vytváříte. V každém příspěvku vytváříte nějaký narrativ a ta správná cesta, to, kam by měla směřovat ta vaše investice, jsou ty pozitivní narrativy. Ty negativní, které mají vyvolat třeba nějakou naléhavost, nám ze zkušenosti moc dobře nefungují a spíš nám fungují ty pozitivní. Takže třeba co je jako skvělý obsah, který vám velmi pomůže,
ukázat nějaký úspěch, ukázat to místo, kde to, co děláte, udělalo nějakou pozitivní změnu. Ať už v životech konkrétních lidí nebo nějaký komunity, tak ukázat tu pozitivní změnu, kterou vlastně já jsem přinesl, tak je něco, co mi může v tom fundraising procesu jako velmi pomoct. Ale vidíte, že ještě k tomu tématu dojdeme. Tak já zatím s dovolením jenom takhle obecně a ještě tam jakoby dojdu. A už se snažím co nejdřív dostat do části Františka, protože už trošičku přetejkáme, ale máme na konci takovou hodně jako oddychovou část, takže to určitě doženeme. Celková aktivita, tam, kde jsem skončil, je strašně důležitá. Nemůžeme si ze sociálních sítí dělat nástěnku, že nás neodmění. Musíme se chovat sociálně. A zároveň to ale neznamená, že musíme na sociálních sítích trávit prostě půl dne a povídat si tam s lidma. Jsou na to nástroje, díky kterým my tu aktivitu jsme schopni za mě dostat a vy do 5 minut denně. 5 minut denně, který neděláte proto, který děláte jenom proto, že tam je ten algoritmus a ten algoritmus vás potřebuje hodnotit kladně. A během těch 5 minut denně budete hledat těch 9 nových profilů, který můžete sledovat. Budete koukat na obsah dalších lidí, který budete buď to lajkovat, anebo komentovat. Co se týče komentáře, nemusíte komentovat, řekněme, naplno. Stačí, když třeba do toho komentáře napíšete mám radost, skvělá práce, palec nahoru. Všechno jsou to věci, které děláte proto, abyste potěšili ten algoritmus. A ten algoritmus chcete potěšit proto, že až za 2 dny zveřejníte příspěvek, tak chcete, aby ten příspěvek vidělo co nejvíc lidí, protože ten obsah můžete mít sebelepší, ale když nebudete mít to publikum, který by ho vidělo, tak je to nevyužitý potenciál. Můžu, Martine, tak k tomu máme obsahu otázku? Přímo, no, přímo k tomu vašemu popisku toho bodu 1 je tady otázka. To znamená, doporučujete psát příspěvky, kdy tagujeme svou organizaci a konkrétně se k naší organizaci vážou nebo píšou příspěvky, které se tématu týkají. Například moje organizace cílí na děti 1 až 6 let, samozřejmě i rodiče, tak například všeobecně mluvím o tématech rodičovství, dětí, které vím, že láká mou cílovku. Je to teda tak? Asi neodpovím líp. Myslím si, že to byla otázka i s odpovědí, velmi správnou. Já velmi často používám jednu poučku, která je velmi pravdivá. Pokud je váš biznis to, že prodáváte matrace, tak vaše sociální sítě by měly být o kvalitě spánku. To znamená, hledáme širší kontexty, hledáme širší témata. A proč? Protože ta konzistentní komunikace vyžaduje i nějakou rozmanitost. Vlastně pokud si třeba řekneme, že budeme publikovat jeden příspěvek týdně, tak jak dosáhnout toho, aby jsme po 7 týdnech si neříkali, co já tam pro boha dám, já už jsem tam všechno dal. Právě to, že jsme schopni s tím tématem vylíst od toho, že ukazujeme fotky matrací, na to, že se bavíme o tom, a jaká strava podpoří kvalitu mýho spánku. Věc, která zdánlivě nepomůže mě prodat víc matrací, ale pomůže. Protože je to přesně ten kontext, ve kterém lidi tu informaci přijmou spíš než nějakou tvrdou reklamu a než nějaký tvrdý hard sell. Konzistentnost komunikace znamená nejenom tematicky. Tematicky, dejme tomu, tak jak říkal třeba František, věnujeme se zvířátkům, takže prostě naše téma jsou zvířátka, ale i tónem komunikace a vizuálně. A já vidím, že je tady další otázka, než se dostaneme dál. Dokonce dvě, ta konzistentnost asi v tom tématu, které si platí i pro Facebook. A potom ještě otázka od kolegyně, když vlastně navazujete ty kontakty nebo získáváte, máte rovnou žádat o propojení nebo o sledování? Jak to jako komunikovat tedy? Odpovím. Začnu tou druhou otázkou. Za mě zase odpověď je, to, že jsme na sociálních sítích, neznamená, že bychom měli komunikovat jinak než normálně. Představte si situaci, kdy za váma přijde na ulici
Někdo, koho neznáte, bude mít tác, na něm nějaký pečivo a začne říkat: naše rohlíčky se rozplývají na jazyku a to je zvláštní, že jo? To není úplně věc, která prostě ve vás vyvolá nějaký jako pocit bezpečí a spíš se budete snažit s tím člověkem jako úplně nenavázat oční kontakt. A vedle toho si představte situaci. A to je člověk, který to přirovnávám k tomu, když to bude jako marketingový nějaký claim, někdo vymyslí nějaký slogan prostě. A vedle toho si představte člověka, který na té ulici přijde a velmi civilně řekne: dobrý den, my jsme si tady s rohem otevřeli pekařství a teď se snažíme tady oslovit lidi z okolí a pečeme čerstvý pečivo třikrát denně, takže když jdete z práce, tak si můžete koupit čerstvý rohlíky. A tady nějaká ochutnávka, ale přijďte k nám, tam když si čuchnete, tak tam je to mnohem lepší. Tohle, když za vámi někdo přijde, tak to je věc, na kterou můžu něco říct, na kterou můžu říct: já pečivo nejím, anebo říct: že ten rohlík je výborný, šel jsem kolem a cítil jsem to. Je to v podstatě jako velmi civilní způsob, jak navíc nějakou konverzaci. A já jsem velký zastánce toho, že na sociálních sítích by to mělo fungovat úplně stejně. Není důvod vytvářet nějaký super kreativní bombastický slogany a kreativní texty s kudrlinkama. Pojďme tu věc prostě říct tak civilně, tak jak je. A za mě je to vždycky jakoby ta správná cesta. A druhá otázka se týkala toho, jestli na Facebooku je to stejné. Já vás bohužel musím zklamat. Já už jako na Facebooku většině klientů, kteří vyloženě jako tam nemají nějaký velký cíl, který tam potřebujeme splnit, tak už Facebook ani nedoporučujem, protože třeba tak jako kritérium číslo jedna na LinkedInu pro algoritmus je konzistence a ta dlouhodobost toho, že děláte nějaký obsah, tak pro vaši zajímavost kritérium číslo jedna algoritmu a na Facebooku je to, jestli máte na Facebooku placenou reklamu nebo ne. Takže na Facebooku, pokud nemáte placenou reklamu, tak už nemůžete počítat ani s žádným organickým dosahem. Takže za mě ne, na Facebooku, pokud chcete mít úspěch, tak si připravte hlavně peníze, spíš než ten čas strávený nad tvorbou kvalitního a konzistentního obsahu. Tam se asi dostáváme i potom do chatu ještě k příspěvku pana Procházky, kdy Facebook stárne, to teda asi jste právě potvrdil. Je to A tak. dá se zodpovědět, jestli fungují lépe videa nebo fotky? Nedá. Nedá. Zodpovědět se to dá, ale zodpovím to trošičku jinak. V první řadě řeknu to, že skutečně Facebook jako platforma nám stárne a teď nejaktivnější věková skupina na Facebooku z hlediska aktivity komentování věcí, lajkování věcí je 50+. Došlo tam k totální změně. Máme tam 50+ jako nejaktivnější cílovku a v podstatě lidi pod 20 let na Facebooku už ani nenajdete, protože už si tam ty profily ani nevytvářejí. A ty najdete třeba zase na TikToku a to je zase trošku jiná divočina. A byla tam ještě jedna otázka, Lucie? Teď vás neslyším. Máte vy. Ano. Zda fungují více videa anebo fotky? O stárnutí Facebooku jsme mluvili, TikTok jste taky Tak. zmínil, takže děkuji. Videa, versus fotky. No, je to v podstatě jako věčná otázka. Tak, jak se pohybují nějaký trendy po sociálních sítích, tak třeba byla doba, kdy videa byly úspěšnější než obrázky. Ale potom začali všichni dělat videa. A v podstatě, když jste byli na Facebooku, tak jste scrollovali tím svým feedem a startovalo jedno video za druhým. A vy jste samozřejmě nečekali na každý video, až začne, abyste se koukli, co to je. Takže jste scrollovali skrze černé obrazovky, kde startovali nějaký videa a v tu chvíli ten, kdo tam dal fakt nějaký skvělý vizuál, skvělý obrázek, tak vyhrál. Protože prostě sledoval tu síť a byl schopný v tu chvíli trošičku plavat proti proudu. Takže za mě ta správná odpověď je: nebojte se na sociálních sítích jako plavat proti proudu, především tím formátem. Jo, třeba věc, kterou uslyšíte taky velmi často, je, že příspěvky na sociálních sítích by měly být co nejkratší. A to prostě není pravda. A důkaz je třeba knihkupectví Martinus, který snad 2 roky zpátky dalo do příspěvku Ctrl-C, Ctrl-V celou knihu. A ten rok to byl jeden z nejúspěšnějších příspěvků. Takže určitě jakoby marketingové poučky platí do chvíle, než se s nimi začnou řídit úplně všichni.
což je věc, která nám tak nějak jako funguje. A nezmínili Tak. jsme tady ještě Instagram, na který teď padla otázka, když už jsme u těch všech sítí. Tak a Instagram, tam už utíkáme teda hodně a trošičku se začínám bát o náš čas, ale odpovím. A na Instagramu teď aktuálně to nejdůležitější, co hodnotí algoritmus, je procento sledování vašich reels a vašich stories. To znamená, zveřejňujeme videa v horizontálním, vertikálním, no prostě videa na výšku a tady ty videa, když někdo skoukne celý nebo si ho pustí dvakrát, tak algoritmus je spokojený. A když ho někdo přeskočí po vteřině, tak algoritmus spokojený není. Tak no, ještě tam je otázka, já se taky bojím, že a mám radost, že to jako zajímá. Nicméně, tak ještě jednu si poslední dáme. Sdílení příspěvků na linkáči, firemní profil versus soukromý. Dělat to a zda to funguje? Určitě, určitě. A dostat to do balancu, dostat to do harmonie. A ty firemní profily snesou třeba jiný typ komunikace než vaše osobní profily. Na vašich osobních profilech můžete mnohem víc jakoby dát průchod tomu, kdo jste, zatímco na firemním profilu konzistentně všichni komunikujeme za značku stejně, ale z hlediska zveřejňování určitě je určitě ta správná cesta. Buduju si osobní profil, tam si buduju i síť lidí a potom díky tomu jsem schopný ty věci, které zveřejňuji na firemním profilu, nazdílet z osobního profilu, třeba s komentářem, a tu pozornost těch lidí, kteří si aktivně přidávám, přenést na ten firemní profil a třeba nabírat nový followers. Takže určitě za mě jo. A já teď už tady skočím do další části. To mluvím hodně o tom, jak ta komunikace musí být konzistentní. Ať už tematicky, nebo tónem komunikace, nebo hlavně vizuálně. Ta vizuální stránka je něco, co spousta neziskovek furt podceňuje. A nemají jasně daný pravidla vizuální komunikace, nemají jasně vybranou typografii a v podstatě je to o tom, že na Halloween se udělá post s jiným fontem než na Vánoce a dohromady vzniká takový jako guláš, který vlastně nikdo není schopný nějak konzistentně říct, ano, tohle je tahle značka. Ale všimněte si třeba na komunikaci Airbanky, když někde uvidíte jejich zelenou, víte, že je to Airbanka. Ta zelená je prostě jejich. Stejně tak, když půjdete obchodem, tak z dálky uvidíte regál, který je plný fialový a vy víte, že to je prostě Milka všechno, že to je přesně to místo, které hledáte v tom obchodě. A to jsou věci, které jako fungují. A začínají u konkrétních marketingových nástrojů, které zase pro nás jsou úplnou samozřejmostí, ale pro vás možná samozřejmost nejsou. A v té komunikaci můžou jako velmi pomoct. A první z nich jsou archetypy značky. Archetypy značky pocházejí od Carla Gustava Junga, který v podstatě řekl jako velmi jednoduchou věc. A na světě jsou různý typy lidí. Někteří si spolu budou rozumět víc, někteří si spolu budou rozumět míň a někteří si spolu nebudou rozumět nikdy. A rozděluje 12 archetypů osobností. A tady ty archetypy, světe div se, fungují i na značky. Protože vlastně každá značka hledá ten svůj tón komunikace, který třeba v češtině jako první rozhodnutí pro každou značku je, jestli bude v komunikaci tykat nebo vykat. Jo, jasný, že prostě když nám někdo píše zprávu, když nám někdo volá, tak samozřejmě vykáme. Ale třeba v příspěvkách na sociálních sítích tykáme nebo vykáme. Tak tady to rozhodnutí, který je na konci, tak velmi často začíná pro nás o tom, že se bavíme o tom, jaký archetyp značky ta značka má. A takže když třeba tady vidíte nějaký značky jako velký, abyste byli schopni si ty archetypy představit, ale máme tady třeba archetyp vládce, to je Rolex, Mercedes, a kdybych třeba měl říct neziskovky, tak jednoznačný vládce českého nezisku, Člověk v tísni, za mě, myslím si, že největší neziskovka, možná Charita, je větší organizačně, ale za mě vládce. A vedle toho třeba máme Mudrce, tak to by v České republice za mě byla Akademie věd. Jednoznačný Mudrc, Akademie věd, neziskovka, a potom třeba Rebel. Já vím, že do Rebela jsme při jednom rozhovoru v asociaci dávali Fokus Praha.
jako takovou trošičku rebelskou organizaci. A nebo třeba archetyp jeden z nás, a to je archetyp třeba u piva. Na pivu se ty archetypy taky vysvětlují jako velmi dobře, protože máte staropramen, to je opravdu to pivo, prostě ten jeden z nás, a v těch reklamách vidíte toho Hynka Čermáka v tom běžném oblečení, v té smíchovské hospodě s těma normálníma chlapama. A vedle toho máte Pilsner Urquell. A tam ten narrativ, který vytváříme skrze marketing, teda ne my, bohužel, je úplně jiný. Je to ten vládce, je to to nejlepší, těch 120, 150, 250 let historie vaření piva, na každý kapce záleží sládek, který se věnuje prostě tomu procesu. Je to ten vládce, je to to nejlepší pivo na světě. Že vidíte, že ta komunikace je úplně jiná, vlastně je to furt pivo. Jo? A neděláme to, ale marketingem říkáme, oslovujeme úplně jinou cílovku. Proč? Protože jako staropramen a tím marketingem nepotřebujeme ospravedlňovat cenu, ale jako Pilsner Urquell potřebujeme marketingem ospravedlnit cenu. Proč to pivo má stát 58 korun? No, protože je to nejlepší pivo na světě. A vedle toho a další typ značek, na kterých jsou archetypy skvěle vidět, jsou značky aut. Když řeknu Volvo, tak úplně všichni vás hned napadne bezpečnost. Nepochybuju o tom. Ale přitom nikdo z vás nezná výsledky crash testů. Že? Stejně tak řeknu Mercedes, a to je zase ten luxus, to je to nejlepší. A Ferrari, to je ten adrenalin, ta rychlost. A jsou to jednoznačně budované archetypy na základě emocí. A ty emoce jsou strašně důležitý v tom, že velmi často jako se lidi z marketingu nerozhodují třeba o kvalitě věcí. Třeba se velmi málo kdy budou lidi rozhodovat z vašeho marketingu o tom, jestli jste jako důvěryhodný. To budou vždycky rozhodovat až na základě vašich jako činů. Ale světe div se, ta značka tu emoci nese. A nese ji jako velmi dobře. A stejně tak i vaše značka tu emoci může nést. Ale to, jak vlastně jí tam dostanete tu emoci, tak je zase ta konzistence dlouhodobá. To znamená, nemůžeme být v jednom příspěvku clown a v jednom příspěvku rebel a v jednom příspěvku mudrec. Musíme si říct, co jsme, a musíme si v tom být natolik pevný v kramflecích dlouhodobě, že třeba budeme mudrec nebo pečovatel a jednou za čas to okořeníme nějakým vtípkem a hodíme tam trošku klauna. A určitě je potřeba si budovat tu konkrétní vlastně osobnost svojí a budovat si ji na základě toho, že pochopím, kdo je moje publikum. Kdo jsou ty firemní dárci, kdo jsou ty lidi, který já oslovuju. To jsou ty lidi, kteří potřebují především, jakoby, aby ta komunikace byla příjemná. A to začíná často u toho archetypu. Ale s tím archetypem byste si jako nevystačili, protože ten zůstává jako hodně obecný, ale co nám jako další krok už říká jako konkrétní věci, tak je tón komunikace. A tady vidíte nějaký škály, na kterých se můžeme pohybovat v rámci těch archetypů. A třeba první škála vidíte, že je přítel nebo autorita. Můžeme se pohybovat prostě zleva doprava, co chceme být víc, jestli spíš autorita nebo spíš přítel. A vidíte, že třeba ve třetí řádce jsme hraví nebo vážný. Ale tyhle škály si spolu povídají. Když jsme autorita, tak můžeme být hravá autorita, ale můžeme být i vážná autorita. Všichni si to pamatujeme ze školy. Měli jsme učitele, který byli oblíbený, protože jsme. Který jsme poslouchali, protože byli oblíbení. A měli jsme učitele, který jsme poslouchali, protože jsme se jich báli. A, takže je tam ta vážná autorita i hravá autorita. Fungují obě dvě. A pokud si takhle zanesu ten tón mojí komunikace, jestli jsem spíš ten, kdo to inovuje, nebo jsem ten klasický autorita, přítel, hravý, vážný, pro každýho, pro elitu, tak v tu chvíli já mám jednoznačný návod pro každýho člověka, který s tím bude pracovat, a jak by měla ta věc vyznít. Řekněme v textu. Tak, storytelling. Ano, zkusíme rychle. Mně do toho možná teď zapadá otázka ještě od pana Procházky, že tak jestli i on by chtěl jako upřesnit, když jeho cílovka zjevně jsou například sluchově postižení, tak kolem nich, že panuje spoustu mýtů, tak zkusit to vést třeba jako antikampaň tady navrhuje, anebo dávat pravdu jako osvětu?
Tohle je úplně klasická ukázka toho, proč máme individuální konzultace. A já bych byl strašně rád, kdyby pan Procházka si s náma tu individuální konzultaci domluvil a budeme tam moc tady to probrat, ale bohužel se obávám, že pro tohle fórum už teď jako to není možný, protože ta odpověď určitě nezajímá každýho, kdo tady dneska je, a už jsme trošičku pod tlakem času, takže se omlouvám, ale odpovím rád, ale ne tady v tom fóru a budu rád, když se spojíme k tady té otázce potom. Jedeme dál. Storytelling. Věc, kterou uslyšíte ze všech stran, že byste měli vyprávět příběhy. Já to nechci v žádném případě zlehčovat, ale za mě je to přesně o tom, že ten narrativ, který můžu vytvořit kolem nějaký věci, bych se měl, a to je ta moje rada, to moje know-how, který teď předávám, držte to vždycky v pozitivních intencích. Nesnažte se budovat strach, lítost, využívat negativní emoce, protože ve finále útočíte na lidský slabosti. Naopak se držte pozitivních narrativů. Kde je ta pozitivní změna, kterou přinášíte? Kde je ta pozitivní změna, kterou přinese ten dar? Kde konkrétně? Můžeme to ukázat na konkrétních lidech, konkrétní komunitě. To je vždycky ta správná cesta pro storytelling, který nám pomáhá, ale který se neobejde bez toho poctivého procesu. Bez toho poctivého procesu, kdy máme ten trichtýř, víme, kde lidi oslovujeme, víme, kde generujeme schůzky, víme, jak se chováme na schůzkách, aby jsme byli úspěšní. Se storytellingem a s narrativama si nevystačíme dlouhodobě. Ale pokud nám ty příběhy podporují to, jak nám lidi procházejí trichtýřem, tak to je ta správná cesta. Tak, máme tady pár, teď opravdu trošičku tečem časem, takže já bych teď tady s dovolením tady skočím do části využití B2B dat a předám konečně slovo Františkovi se značným zpožděním a mezi tím vymyslím, co provedeme s tím zbytkem, ke kterému jsme se zatím nedostali. Tak Františku, můžu poprosit? Můžeš poprosit? Tak jdeme na to, já se pokusím nazdělit obrazovku. Já ukončím sdílení a na chvíli vypínám mikrofon. A možná ještě teda uvedu, než Františkovi se to povede. Já nemůžu sdělit obrazovku tady na Zoomu, takže máme problém. Aha. Jako já host vás, nesmím já sdílet. Vás, takže... Já vás zkusím okay. Vylepšit. Dobře. A zkuste teď. Možná spíš o nastavení a povolení prohlížeče. Ne, tam bylo, že jako host nemůžu, a teďka tady mám... Jako host. Musí být kohost. Aha. Ale již jste kohost. Zkuste. Jo, takhle jo. Tak to je něco. Martine, tak něco povídej zatím. Další nastavení by bylo něco již i pro mě, takže zkuste to. Když tak prosím vás v tom share screen. Když tak, Františku, v tom share screen, když si dáte dole na liště, byste měli jo, share screen. To dělám, akorát, že po mně... A otevře se vám takový samostatný okýnko a tam kliknete na to, co chcete sdílet. No, to jo. Ale jo, už to vypadá, že jo. Tak já jsem to říkal tady, já jsem tam byl problém s tím, že... Vidíte teďka moji obrazovku? Ano. Výborně. Já jsem to neměl zapnutý na Zoomu a pak tam s tím hostem. Tak už je to dobrý. Tak jo. Takže... Tak. Chceš nějaký úvod ještě ode mě, Fando, nebo... Ne, tak jo, protože já to myslím, že takhle nastavím, takže... Dobře, tak nastavuj a já to uvedu. Vlastně ta část, proč vlastně jsem rád za to, že František souhlasil s tím, že tady to okýnko doslova dá v tady tom školení, je právě ta práce s daty a to, že v dnešní době už jako marketiáci máme přístup k datům, který zase pro nás už je nějaká samozřejmost, že s ním pracujeme, ale tak, jak jsem vypozoroval v neziskovkách, tak to úplná samozřejmost není a třeba ten limit je to, že nevíte o tom, že takovýhle data k dispozici jsou. A proto je tady František, aby nám je ukázal a jak s ním pracovat. Jo, super.
Děkuju. Na začátek bych rád řekl, že nejsem žádný jako takový ten typ člověka, jako, že bych si považoval za nějakého jako dataře. Jo? Takže nevnímejte mě tak, že by jsem byl člověk, který sedí nad datama, s ježatýma vlasama se raduje, co znova jako tady se mu rodí pod rukama ani náhodou. Já v podstatě, já nemám rád Excel, mě to znervozňuje, neměl jsem rád matematiku, nenávidím ji, nikdy jsem v tom nebyl chytrej. Takže v principu, když jsem dostal nabídku od Impro na spolupráci, tak jsem říkal, děláte si srandu, jako já a data, to je divný. A tam mi bylo řečeno, my ale chceme do party člověka, který ne, že je dobrý v datech, ale který právě umí vyprávět ty příběhy, k čemu jsou ty data dobrý, protože to je to, co musíme dostat ven. Tak to mě začalo zajímat. A oni ty data jsou opravdu dobrý jako pro mnoho věcí a věřím tomu, že fundraising je jeden z těch témat. V Imperu děláme od roku 2009 dvě aplikace. Aplikace Leady a aplikaci Merk. To podstatní na tom je to, k čemu slouží. A slouží k tomu, že vy, když máte webové stránky, který vždycky, teď se bavím o těch lídech, který vždycky, každý, kdo má webové stránky, tak většinou stál hodně peněz a má splňovat jedno základní kritérium. A to kritérium je, že má vydělávat peníze. Jakoukoliv formou. Vždycky, když mi klient říká, my máme web jenom proto, aby jsme byli dohledatelní, tak já s ním na to téma trochu diskutuju, protože podle mě to není ten důvod, proč kdy si vzal XY peněz a narvali webaři, aby byl dohledatelný. Myslím si, že dohledatelný má být proto, aby od něj někdo koupil nebo udělal nějakou jinou interakci, nějaký jiný krok. A tam je potřeba se definovat ten krok. A pakliže ten krok v nezisku je o tom, abych pozval ten projekt a připojil se do toho projektu, což velmi často znamená, připojil se finančně, poslal peníze nebo nějaký dary nebo něco, tak si myslím, že to je ta ultimátní, to ultimátní, co má ten web splňovat. Problém ale je v tom, že ať uděláme cokoliv, ať uděláme vlastně sebelepší marketing, a je strašně důležitý ho dělat, ať budeme psát sebelep, nebo ať budeme sebelíp pracovat s čímkoliv, co nám vodí zákazníky na web, kteří tam dělají poptávku, lomeno, napíšou nám a chtějí se s náma potkat, tak a budeme mít všechno dobře nastavený, tak tenhle ten krok udělá 10% lidí, kteří na náš web přijdou. To je nějaký jako průřez procentuální, někde to bude víc, někde to bude míň, ale těch 10% je, pokud je všechno prostě dobře nastaveno. Takže přijdu na web a udělám poptávku, pošlu něco. Nějakou zprávu. Otázka je, co s těma 90%, kteří na náš web přijdou, uposlechnou naše marketingové volání a na tom webu se prostě podívají, pročtou si ho a řeknou si, jo, to je fajn, to je hezký projekt, možná by mě zajímalo se jako firma do něj zapojit, kouknu na to zítra. No, a zítra mám jiný priority a takhle to jde furt dál a dál a dál a vy se o tom, o této návštěvě nikdy nedozvíte a těch návštěv bývá hrozně moc. Nedozvíte, pokud nemáte na webu tenhle ten nástroj, který se jmenuje Leady. Ukážu vám, jak funguje a ukážu vám to na našem webu detail.cz, to je web, kam si denně chodí spousta firm pro informace o jiných firmách. A funguje to tak, že já vidím na webu, který konkrétní firmy, nebo vidím v tom nástroji, který konkrétní firmy byly na mém webu. Vidím tady před jakou tady byly dobou, jaký to jsou firmy. Když si tady otevřu firmu například na tu první, jo, tady Aromatika.cz, která byla na našem webu před 9 minutama a ta firma má 10 až 30 milionů obrat, 20 zaměstnanců, SROčko z Brna, tady na té adrese, tady s těma kontaktama, tak je to pro mě, jako pro podnikatele, hrozně důležitá informace, protože vím, že tenhle ten zákazník, potenciální, a klidně bych vašim dárcům říkal zákazníci, protože svým způsobem to jsou zákazníci, oni nějakou protihodnotu za ten dar od vás kupujou, ať můžeme to popírat, ale je to tak, i kdyby to byl dobrý pocit, tak si kupujou ten dobrý pocit a za nějaký peníze. A tady vidím, v jakých byly sekcích. Takže pokud uvidím, že byly v sekci například pro dárce a tak dále, tak to tady vidím. Vidím, jak tam byly dlouho a vidím, z jakého zdroje přišly. To znamená, když máte nastavenou pěknou marketingovou kampaň, tak vidíte, odkud ten zákazník přišel. Což je jako velmi dobrý. Samozřejmě ten nástroj je hrozně chytrý, nemá cenu ho teďka tady nějak jako dále vysvětlovat. Je to autorský český nástroj, který se od roku 2009 vyvíjí do tuhle podoby a používá ho třeba 500 firem. Je špičkový, kdo budete chtít, tak zase napište telefonní číslo, spojíme se a já vám moc rád dám test, to znamená, nasadíme kód na váš web a necháme ty návštěvy měřit. Ať vidíte 10 dní, třeba pak se na to podíváme, ať vidíte,
které firmy na váš web chodí, které firmy se o vás zajímají a budete mít jasný obrázek o tom, jestli to, co děláte teď, tak jak je váš projekt známý, jestli přitahuje ty správné firmy nebo ne. To je jedna věc, to je ten vlastně jako pasivní obchod a ten aktivní obchod je vlastně za mě, máme dva způsoby, jak aktivní obchod dělat. A zase vycházím z toho, máme hotový marketing, máme dobrou značku, jsme známá značka, máme skvělý kampaně, trh nás zná, to je skvělý a teďka co dál? Ono si můžeme říkat, a tak jako si lhát do kapsy, že jsou produkty dobrý, které se prodávají sami, ale není to pravda. Sama se neprodává ani Coca-Cola. Aby se Coca-Cola prodala, tak musí být dobře zalistovaná v dobrém obchodě na dobrém místě a za dobrý peníze. A to obchodní oddělení Coca-Coly má spousty práce, aby ten produkt zalistovával a přetláčel konkurenční značky. Ale jako by jasně, kdybych si mohl vybrat, chtěl bych vlastnit Coca-Colu, protože mám pocit, že se asi tak nějak prodává sama. Ale byla to spousta dřiny a do dneška je. Ale pokud nejsme Coca-Cola, tak musíme o to víc prodávat. A málo kdo je Coca-Cola. To znamená, musíme si to odmakat a otázka je, komu budeme prodávat v tom aktivním obchodě. To znamená, mám marketing, značku mám a tak dále, ale co teď? Teď bych měl oslovit nějakou firmu. A otázka je, jakou firmu. A to nám zase řeší krásně naše druhá aplikace, kterou opět zase velmi rád vám dám testovací období, ať si to vyzkoušíte, ať si s tím pracujete. Tato aplikace funguje na základě firemních dat. Protože pakliže já jako obchodník, podnikatel, fundraiser se rozhodnu firmy oslovit a oslovit je s nabídkou mé služby, schválně to takhle otáčím, jo? Nechci říkat s žádostí o dar, já prostě nechci žebrat, já chci prodávat něco. To znamená, chci prodávat dobrý pocit z toho, že vy jste lepší člověk díky tomu, že dáváte tomuto projektu peníze a tenhle ten projekt roste. Jestliže dávám peníze do dětských domovů, děti mají vybavení do škol, děti jezdí na výlety, budou z nich jednou lepší lidi a já jsem teď lepší člověk. A toto si kupuju za ty peníze, které to dětské domova dávám. A teď je otázka, jak já ty dárce najdu, ty svoje zákazníky. Buď je najdu pocitově a půjdu takovou tou jako pocitologií, to znamená, řeknu si, tak kdo by to tak mohl být? Tak mohly by to být nějaký firmy, které, já nevím, jsou třeba v dostřelu 10 kilometrů, když za nima pojedu, obvolám je, uvidím, jestli něco dají. To je hrozně náročný, protože to jsem odkázaný k tomu, že tady prostě si odevřu takhle každý ráno v práci Google a napíšu si, já nevím, firma Praha 6 a teďka kterou z nich, že oslovit, v tom lepším případě si odevřu něco jako firmy CZ nebo něco jako živý firmy a teď jako co tady budu dělat. Právě proto tady máme tuhleten nástroj, který je naprosto bombastický v tom, že já si ho odevřu v kanceláři a řeknu si tak. A já, řekněme, mám, ukážu vám to na konkrétním příkladě, mám psí útulek a pro ten psí útulek chci peníze. Teď vím, kolik těch peněz chci zhruba a tak dále, takže chci najít nějaký firmy, který to bude zajímat. Který firmy to bude zajímat? A teďka se podívám a teď dávejte pozor, protože to, co uvidíte, tak je velmi jako zajímavý. Jsou to všechno veřejné data. Dáváme data i do kanceláře prezidenta republiky, takže všechny ty data, které teď jako uvidíte, tak se dají pro práci, pro obchod používat. Jsou GDPR naprosto friendly, jsou prostě veřejný. Tak já vidím, kolik vůbec firem je na českém trhu. To je údaj, který ne každý ví a je dobrý ho vidět, pokud prostě podnikám. Takže my na českém trhu máme 2 804 691 subjektů všech právních forem. Ale mě, jakožto budoucí dárce, zajímají SROčka akciovky, kterých máme tolik a chci, aby měli nějaký peníze, takže chci, aby měli obrat aspoň 30 milionů a chci, aby měli zisk aspoň milion. Jo, od milionu dál například. A takových firm je na trhu 20 tisíc. Takže pokud hledám SROčka akciovky, který mají, a můžu dát obrat pryč klidně, to je jedno, to mě nezajímá, který mají obrat aspoň od tisíce tisíců, neboli milionů, teda zisk, pardon, tak jich 37 tisíc. Víc jich prostě není. A já se tam chci dovolat. Takže tak. A který uvádí telefon, tak je 24 tisíc. A teďka já samozřejmě můžu si dát nějaký rádius, abych jako věděl zhruba, odkud mě ty firmy zajímají, ale to není to jako nejzásadnější. Já chci udělat jinou věc. Já chci kontaktovat firmy, ať už telefonem, nebo LinkedInem, nebo jakkoliv, který s mým tématem budou nějakým způsobem, jako, kde se to bude trochu rýmovat. Takže mám psí útulek, já jsem si tu udělal takovou přípravu, říkám si, tak kdo by mohl dávat peníze do mé psího útulku, třeba výrobce krmiv. Tak mě napadl Brit,
to znamená firma Wafo Praha. A já se podívám tady vedle ve firmách CZ, ukazuju jenom takový jako rychlej trik, jo. Takže teďka nedívejte se na to, takže kdyby se vám to líbilo, že teď si to musíte všechno zapamatovat, je to jenom nechte se tím jako unášet, co je datově možný, a kdyby vás to zajímalo, pojďme se na to potkat. Já vám to rád ukážu, aby se s tím prostě mohli pracovat, nebo to minimálně vyzkoušet, takže fakt se teďka jenom nechte jako unášet tím vesmírem. Ale já si tady dám takhle Wafo Praha. Jo. A podívám se, co Wafo Praha o sobě říká, tak oni tady jsou jako Brit, jasně, co oni o sobě říkají na firmách CZ, že dělají. Proč na firmy CZ? Protože jako Imper dáváme data do seznamu, seznam je náš klient a tady ty data nám seznam dává nazpátek a obcházíme tím takový to, že mě zajímají firmy, které vyrábí krmivo, to znamená, kdybych šel po oborech, tak to bude nějaký, já nevím, zpracování něčeho. No to je strašně široký pojem. Já chci vědět, kdo vyrábí krmiva. Takže Wafo Praha o sobě říká, že je výroba krmiv a online prodej potřeb pro chovatele psů a koček. A já udělám tady Ctrl C, tady udělám, podívejte se na to, tady udělám kategorie činnosti deklarovaná Ctrl E. Já jsem tam dal to špatný, že jo, jsem dal tady výroba krmiv, tak. Tady udělám zase Ctrl C, Ctrl V. Mám tady 100 firm, který mají zisk aspoň milion, a dělají to samé, co Wafo Praha. Myslím, že to má ten zisk milion. Jo. Tak, to je podle mě jako dobrý údaj. Já když budu chtít, samozřejmě, aby ty firmy byly v tom archetypu vládce, jak řekl Martin, protože třeba já sám budu ten archetyp vládce například, tak si tady dám, že jsem měl ve vozovém parku Mercedes, jo, ale to už jsem jako v hrozném detailu. Takže zajímají mě firmy teda, který mají milion zisk, vyrábí krmiva stejně jako Wafo Praha, protože já dělám psí útulek a jsem z Prahy, abych to měl daleko, tak se byly z Prahy a středních Čech a jich 36 a jsou to tyhle ty. A já je chci znát všechny. Takže já si tady vezmu třeba tuto firmu, podívám se na detail a jdu ji oslovit. A tady přichází to další obrovský téma, že já jako obchodník, podnikatel potřebuju, když firmu oslovuju, tak vědět, proč ji oslovuju. To znamená, já vím, že tady tu firmu chci oslovit, protože vyrábí krmiva a můj dobrý partner obchodní je Wafo Praha. Ale já chci vidět větší detail. Já chci vidět, kolik ta firma udělala obrat v roku 2022 poslední podle účetní závěrky. Kolik má ten zisk? Má 42 milionů. Tak to by mohla pustit nějakou kačku, podle mě. Tady mám telefony, mobily, e-maily, sociální sítě, adresy zaměstnance na LinkedInu. Takže tady napíšu panu Švihálkovi a dám si s ním schůzku, protože vím, že má firmu, která se rýmuje s tím mým oborem a je to jednatel té firmy a má 40 milionů. Tady vidím, jaký má auta. Takže vidím, že neutrácí zbytečně za nějaký auto typu Mercedes, tím pádem na něj nepůjdu tou tonalitou toho vládce, ale půjdu na něj tou tonalitou toho, že reálně prostě on jako dobrý člověk pomůže dobrýmu projektu. Ne, že se bude blízkat ve Forbesu na první straně, ne. Je to slušný člověk, šikovný podnikatel, schopný, úspěšný, pracovitý, tak pojďme společně dělat. No a tady se můžu podívat na další věci, jo. Takže tohle to všechno jsou data pro vaši informaci, jako velmi důležitý vědět, které jsou dostupné o firmách. A na základě nich, protože jedna věc je schání dárce, a druhá věc je prostě schání dárce, který skutečně může darovat. Takže na základě tady toho vy můžete o každé firmě samozřejmě zjistit, jak na tom je, a nejenom z pohledu tady vývoje, ale z pohledu finanční analýzy. Takže já než tu firmu oslovím, abych viděl, s čím ji můžu oslovit. A padla tady ta otázka, jestli rovnou žádat o peníze. No já musím vědět, jestli ta firma je má, že jo. A pak, když je má, tak o ně můžu žádat, můžu nabízet nějakou službu za nějaký peníze, ale musím vědět, jakou službu, za jaký peníze. A to si můžu podívat nejen podle obratu, ale podle zdigitalizované účetní závěrky. Takže pokud mě zajímá, kolik má firma v aktivech, jakou má firma likviditu a tak dále, tak to všechno tady vidím a můžu podle toho začít s tou firmou jednat. Samozřejmě, že bych tam do té firmy nevolal s tím, že vidím, že máte takovýhle zisk, pojďme se potkat. Ale volal bych tam například s tím, že bych se podíval do sekce médií a řekl bych, hele, včera jsem nebo teď v lednu jsem četl tuhle ten článek. Tak mi napadlo, že se vám ozvu, protože děláme tohle a děláme to i pro Brit. Co vy na to? Vidím, že ta firma načerpala nějaký dotace nebo dělá nějaké státní zakázky. Jo, můžu se na to podívat. Mnohdy tady vidím i darovací smlouvy. Jo, takže to je další jako věc, kterou můžu sledovat. Vidím tady zaměstnance, takže vím, s kým se můžu bavit. Ale co je velmi zásadní, tak tady vidím, že v případě této společnosti, když se budu bavit s panem Švihálkem, tak pan Švihálek má další 4 firmy, konkrétně tyhle ty. A když už s ním budu u stolu, tak můžu řešit další cíle ten jeho biznis a bavit se s ním komplexně o tom, co spolupráce se mnou
mu přinese v dalších podnicích. A musím vždycky najít tu motivaci. Pokud to zůstane u toho, že řeknu, hele, pojďte nás podpořit, kde na to vlastně jako beru právo. Já musím vždycky na trhu říkat, tohle to je moje hodnota a to já vám prodám a dejte mi vaše peníze. A jasně, my všichni víme, že neziskové organizace se jako podporují, ale já musím vědět, co si za to kupuju a musím zjistit prostě nejdřív datově, podle mě, v každém jednání, na co ta firma bude slyšet. Takže kombinace tady těch dvou chytrých českých nástrojů může vést k tomu, že vy uvidíte, kdo se o vás dneska už zajímá, aniž byste to jakkoliv jinak se dozvěděli. A každou firmu, která už se dneska o vás zajímá, tak se takto v detailu na ní podívat a na to jednání se připravit. No a samozřejmě ta zásadní věc je ta, že když tady máme dataset těch 630 firm, které splňují nám zisk, splňují nám společný zájem, jako tady Brit, a splňují nám region, a je to těch topových 630 firm na českém trhu, který zase, jo, když mám si útulek, tak bych měl oslovit, tak já se samozřejmě stáhnu tady do Excelu nádherně, nebo si ten výběr prostě uložím a kontinuálně na tom pracuji a ta moje práce má najednou řád a vím každý den, že když tohleto si řeknu, tohleto já budu zpracovávat, řekněme 14 dní, tak vím, že každý den mě čeká kontaktovat dvě firmy nebo dvě až tři firmy a mám to hotový. A pak si udělám druhou cílovou skupinu. Jednoduchý je to jak žebřík a za mě velmi, velmi, velmi funkční model. A teď jsem vás tady ztratil. Můžu vám do toho ještě skočit? Padly nám tam otázky, jestli třeba i tady v tom nástroji dokážeme jako rozklíčovat, jestli ta firma používá i angličtinu, nebo prostě má nějaký mezinárodní přesah, anebo jaký má třeba CSR aktivity, anebo jak napadá mě už, když tak rozklikneme jejich web a tam se dobádáme dál. No jasně, jo, to určitě rozklikneme. Tak, rozklikneme tady, vždycky vidím web, no, monfield.cz, v tom případě, teď jsem klikal na Monfield a jsem tam na první dobrou. Jaký má aktivity, jestli používá angličtinu? Byl tam dotaz na vlastně mezinárodní přesah a případně teda i používání mimo jiné angličtiny nebo asi jako jakýchkoliv jazykových jako mutací a na aktivity v oblasti CSR. Jo. Tak, zjistím, čekajte, vydržte. Vy tady vidíte v tom pavouku, kdo firmu vlastní. Jo, takže tam se dá jako předpokládat, jestli má nebo nemá vazby do zahraničí, nebo ze zahraničí. A vlastně veškerý další aktivity, tak mi to vypadlo, zjistíte buď ve finanční analýze, a nebo v těch účetních závěrkách. Tam jako to jsou nejpodrobnější aktivity. Co ale pro vás může být zajímavý? Tak je tohle to ještě, protože vy nezjistíte, já to řeknu jinak, počkejte na rating, vy nezjistíte u té firmy tady nic víc, než veřejný údaje v principu. To znamená, jestli já chci veřejný údaj a chci ten nejdetailnější vždycky, tak to bude tady a bude to v podrobnostech. Ale CSR aktivity tady podle mě jako neuvidím. Vidím tady zakázky státní dotace, vidím tady samozřejmě jako finanční věci. To je celý. Můžete filtrovat tak, čekajte, tady v pokročilej, že když vás, ale ne u každý jediný firmy, ale tady na to se v klidu podívejte, podle čeho všeho vy můžete vyfiltrovat ty konkrétní firmy. Jo. A nějaký informace o zveřejněných dokumentech, například třeba i o darovacích smlouvách, to se dá filtrovat? Já nevím, jestli opravdu to zjistím, protože já si nejsem úplně jistý, jestli podíváme se na to, podíváme se na nějakou velikánskou firmu, máme tady 1 miliardu obratů, darovací smlouva, kdyby byla v soukromém subjektu, ne, protože to není veřejná věc. Když bude firma darovat, čekejte, něco tam je, ale já to musím rozklíčovat. Já tam vidím, podle mě to tam bude. Podle mě to tam, fakultní nemocnice, to je dobrý. Že oni to pak použijou do těch daní, že jo? Tak by a to jo, to jo, to použijou.
buď to bude v účetní závěrce, pakliže se to dává, já teďka fakt nevím, jo, ale to budete vidět vy, jestli se to dává do účetních závěrek, tak to uvidíte. A motorská nemocnice tady má 30 tisíc smluv, jo, veřejných, v registru smluv. Intenziv, a vím, že tam nějaký darovací bejvaj, ale musí to mít ten punc té státní zakázky, jo. Takže já teďka nejsem schopný asi tak rychle odpovědět, já to zjistím. Ale všechno to, co je v účetní závěrce, tak ano, tak to vidíte. Takže pokud tohle to se udává do účetní závěrky, já nejsem účetní, nevím to, ale pak, když já tam dávám jako odpis, vyložení jako dárcovství, tak to tam bude. Tak to tam bude, no, že to tam dávám, podle mě. Jo. A zjistím to, ať tady nekecám radši. Tak, tady mám, no, registry smluv. Možná, kdybyste věděli jednu firmu, že bychom se podívali konkrétně, která víte, že daruje nějakou větší firmu. Můžeme zkusit takhle, zkusíme tady. Zkuste Komap. Pardon? Zkuste Komap. Tahle ta, Teplice? Se. Komap. Komap, jo. Jo. Spolupráci s mou poskytování servisních služeb. Ne, ne, tady nemají. A já se podívám ještě v obráceně. Zkusím tady, já nevím, jak ona je kapka naděje. To třeba, ale jestli je kapka naděje jako kapka naděje. Ne, tak oni to budou mít jinak vedený. Že bychom zkusili nějak... Tak tam měli, je to nadační fond Kapka naděje. Jo, nadační, já potřebuji vždycky ten přesný název, nadační fond. To chybělo písmenko. Aha. Já teda, pardon, toho vstoupím, nejsem odborník, mám pocit, že ty darovací smlouvy úplně veřejně, Evi, viď, asi se nezveřejňují. Mě jenom ještě napadlo, já jsem i tady už jako na pár dotazů... A smlouva o poskytnutí nadačního příspěvku. Dár, skříně, chladnička, fakultní nemocnice, takže registr... Tak vidíte. Tak a teďka ale pojďme rozklíčovat, co to je záč, jo, protože... Nicméně, pardon, nadační fond je vlastně někdo, kdo ty peníze rozděluje, takže jejich výstupem, jo, budou pouze smlouvy o udělení... Ano, a oni to dali, oni to dali do Motola, to je něco jiného, no, jo. Mně ještě napadlo, pardon, když tak já jsem tam znova do chatu vlastně uvedla svůj e-mail, když tak mi napište, můžeme to potom konkrétně individuálně předat na kolegy. Uhum. Ty otázky, abychom, jo, protože okay, čas nás dotlačil. Ano. Děkuju. Tak Martine, předávám ti slovo. Tak já děkuju. Zapnu ještě kameru. Je pravda, že nás čas dohnal 11.30, teda František to stihl úplně akorát a části, které jsem nestihl já, jenom v rychlosti vám je ukážu a já si myslím, že teď už určitě všichni máme naplánovaný další aktivity, ale tu prezentaci dostanete, individuální konzultace domluvit. Můžete, tu cestu máte, takže není nejmenší důvod to potom neprobrat konkrétně na vaší organizaci a v podstatě to navázání z mojí strany bylo teď na to, co říkal František, to znamená, chystáme se dělat přímou komunikaci, už víme, koho chceme oslovit, a víme, že potřebujeme trichtýř a jak konkrétně si ten trichtýř přetavit do nějakých konkrétních kroků, mezi kterými si můžu posouvat ty zákazníky a nějaký konkrétní nástroje, který k tomu můžeme použít. A měli jsme se bavit o zvládání námitek, což je taky věc, která určitě můžeme probrat konkrétně třeba na námitkách, v těch individuálních konzultacích, jaký námitky se setkáváte přímo vy, jaký řešíte nejčastěji. A potom ještě jedna část, to byly copywriting vzorečky a ve spojení s umělou inteligencí velmi silný nástroj, který nám může zefektivnit proces té tvorby. Copywriting vzorečky, to je věc, která je tady už dlouhý roky a v podstatě zjednodušuje psaní textu na sociální sítě velmi výrazně. Takže tady to jsou takový tři témata, které jsme dneska teda nestihli. Nestihli jsme, protože jsme v těch dalších částech si myslím, že šli celkem pěkně i do hloubky díky otázkám, takže mám radost a určitě navážeme v těch individuálních konzultacích. A
za mě takhle asi, mám tam ještě něco dalšího závěrem, za mě takhle všechno. Já vám moc děkuju za pozornost, moc děkuju hlavně za otázky a záznam bude k dispozici, můžete ho sdílet dál. Budeme moc rádi, když nám napíšete zpětnou vazbu, jakkoliv, už vidím, že se tady objevují nějaký zprávy, takže moc děkuji za zpětnou vazbu, budeme rádi, jako když nám napíšete na LinkedInu nebo na mail Luci zpětnou vazbu k dnešku, co bychom měli třeba do příště zlepšit. Úplně si teď neříkám jako to, abyste nás chválili, ale naopak budeme moc rádi, když nám dáte nějaké zase připomínky, když jste poslouchali, jak můžete zlepšit svoji práci, tak dejte je vidět nám, jak můžeme zlepšit my tu naši. Moc děkuju všem. Lucie, děkuji vám, Fando, děkuji tobě a děkuji všem. Já děkuji vám, bylo to super, myslím. Takže děkuji. Mějte se pěkně a když tak jsem k dispozici na mailu. Díky, mějte se krásně. Díky, nashledanou. Mějte se všichni krásně. Děkujeme, nashledanou. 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 Děkuji.